vlastně po 13 letech jsem měl v té obchodní síti nějakých 120 lidí. V té firmě jsme přinesli, řekněme, přes 1 miliardu korun. Vyhráli jsme jako první nejaponci v Japonsku soutěž s Koika-Prama. Začali jsme tvořit věci, jako je evakuační batoh. A nedovoláš se manželce a dětem, jak jste domluveni na tom, kde se potkáte a jak to máte vyřešený. Jedni mi říkali, že s těma výsledkama vlastně vůbec jako nechápou, jako jak je možný, že žiju. Že mi chtěli vykuchat nějakých 6-7 orgánů z těla ven jako celkově. Preventivně vám vezmeme žlučník. Ty, tvoje hlava a tvoje duše tvoří tvou budoucnost. Máš jakoby svůj web klasický, kde máš jako informace o nějakém jako biznisovém životě, pak o těch zlomech, který přišli, tak pojďme to vzít hezky úplně od začátku. Když to vezmeme teda úplně z toho začátku, tak já jsem vlastně jako pracoval při škole, když jsem dělal vlastně školu, tak jsem tvořil jako v nadnárodním korporátu, v kterým jsem potom zůstal několik let. A tam jsem potom řídil jako desítky lidí a tak nějak vlastně jsem nasákl těma vnitřníma pravidlama, kde nemáš moc prostor jako uhnout doprava nebo doleva, což se mně teda jako vůbec nelíbilo, protože já jsem člověk, který potřebuje spoustu prostoru k tomu, aby mohl tvořit. A když mi někdo řekne, že něco nesmím nebo musím, tak to je pro mě jak červený hadr, jako jo. Nicméně v tom věku, kdy jsem tam byl, řekněme někde kolem 20, 25 let, tak jsem nad tím jako za stolík jako nepřemýšlel a jestli teda něco jako můžu říct, že ty korporáty fakt umí, tak si myslím, že ty nadnárodní firmy mají velice dobře zmáklej jako krizový management, prostě lidský zdroje, to znamená to, kdo co má dělat, kde, jak. Mají to popsaný, věnují tomu spoustu času. A když jsme vlastně jako nabírali lidi, tak ty lidi se týden třeba učili nějaký standardy na spaměť a tak dál. A než teprve vstoupili do toho provozu, tak nalistoval nějakou stránku 56 a zeptal se jako na to, jak funguje něco a ten člověk to musel umět. Takže tohle třeba v běžných firmách moc jako nenajdeš, nebo jako normálně lidi tímhle nejdou, protože když jsi Pepa Vomáčka a víceméně máš, já nevím, třeba autoservis svůj vlastní, tak si to tam řešíš, jak chceš a tyhle věci nepotřebuješ, jo. Takže v tom korporátu jsem strávil několik let, řekněme, teď to nevím z hlavy, nechci kecat, takže třeba 5, 7, něco takového. No a na tom jako fajn, že prostě jak jdeš od toho spodu, tak rosteš až do nějakého toho managementu, kde vlastně jako čím dál víc vidíš do toho, jak to funguje a řídíš prostě jako ty lidi. A vidíš, že to funguje všechno jako namazaný stroj. Takže to je třeba nějaký můj jako začátek, kde jsem v té době vydělával třeba kolem 50 000 korun. Bavíme se o nějakým roku 2000 třeba 2002, něco takového. Prostě, no. Takže jako hodnota těch peněz tehdy a dneska byla jiná. Když si vezme, že v té době jsi mladý kluk, který vydělá raketu a nezbyde mu z toho vůbec nic, tak vlastně jsem jako začal přemýšlet nad tím, že je sice fajn, že se k tobě jako ty peníze nějak dostaly ve velké množství, ale asi není úplně dobrý, že z toho nic nemáš, jako jo, že to všechno jako zahučelo někam. Takže jsem tak nějak, i když jsem pracoval v tom nadnárodním korporátu, začal hledat, co s těma penězma budu dělat a aby mi nějaký zbyly a tím pádem jsem jako nějak čichl k tomu finančnímu sektoru, v kterým jsem potom byl nějakých dalších, řekněme 25 let. V té době jsem to jako ještě nevěděl, takže jsem si prostě nějak zjišťoval, jak fungují nějaký přímý náklady, jak by bylo dobré odkládat peníze, kam je dávat, co to je zhodnocení, co to je inflace, takový ty jako základní věci, které si myslím, že spousta lidí dneska jako třeba nevnímá a pak mají finanční problémy, anebo se to naučí a pak plavou asi líp v té řece, než ten zbytek, který to neví. Takže to byl jako jeden nějaký bod, řekněme. No a druhý byl, když vlastně jako šéf se mnou bavil o bonusech a vlastně jako chtěl mě vzít půlku bonusů jenom proto, že vlastně jako tam jakoby nejsem už, jo, potom. Protože ta moje pozice, v které já jsem byl manažerská, byla o výsledcích, nebyla o tom, jestli jsi v práci nebo ne. Takže to, že jsem někde spal 3 dny v kuse a hledal jsem nějaký tým a skládal jsem si to nějaký roky,
to nikdo jako neviděl a neřešil, ale a pak, když jsme se dostali vlastně jako do plusových hodnot, což byl vlastně ten můj úkol v tom daném korporátu, tak samozřejmě, když je něco jako vyvážený, tak když na něčem hodně makáš, tak pak chceš jako i třeba nějak to do protivky jako, jak se to řekne? Si ulevit. Jo, děkuji za to slovo. Prostě nějak si ulevit nebo odpočnout si nemůžeš taky jet od rána do večera, prostě jak stroj, furt to nejde, jo. Takže jsme si jako sedli a mě říkal, že prostě jako hele, ty tam třeba 3 dny v týdnu nejseš prostě jakoby, takže ti dám půlku jako bonusu. Já říkám, hele, ale nejsou placený jako o to, jestli tam jsou nebo ne, nejsou placený o to, jestli to funguje nebo ne. A za ten půl rok, co tady hodnotíme, tak já tam mám samý černý čísla, tam nemám ani jedno červený, takže já nerozumím tomu, proč se tady bavíme o tom, jestli tam jsem nebo nejsem, když moje práce je o tom, jestli jsme v zisku, anebo jsme ve ztrátě. Jo? Takže tam jako proběhla nějaká diskuze a on mě teda řekl, že si na tom jako trvá a já jsem mu řekl, hele, v pohodě, tak jako jestli to takhle vnímáš, tak já druhý den jako přijít už nemusím, jo? Já tady být nemusím. Jako, jo? A mě říká, no, tak nechoď. Tak už jsem nepřišel. Prostě. Ušetřil bonusy. Takže tak samozřejmě něco mě vyplatil a to, co to mělo být, to samozřejmě nebylo. Nicméně už jsem druhý den nepřišel, jako vážně. Pak ty lidi teda mě začali ještě volat, že mi začali dávat nějakou jako dovolenou a nějaký další věci a to, ale mě šlo o ten princip, jo. V té době jsem vůbec jako nechápal, že to není podstata, ty bonusy. Podstata byla to, že on vnímal, že se pod ním třepe židle jako těma našima výsledkama, což jsem pochopil až pozdějc a já jsem to tak vůbec jako v tom věku nevnímal. Jo. Mě vůbec jako nenapadlo v životě, že by jako šéf se mě chtěl zbavit, protože máme jako natolik dobrý výsledky, že bychom třeba mohli postupovat. Korporát klasický. Tak, přesně. Takže to jsem byl naivní a mladý, takže jsem ho tam odešel. No a jsem seděl doma, houpal jsem se v té židli a říkal jsem si, tyjo, dobrý, tak prostě dneska už nikam nechodím, tak jak to bude dál? A já jsem v té době vlastně se zabýval těma financema jako okrajově, prostě sám jako pro sebe. A tak jsem si říkal, hele, tak co budu dělat, jako jo? Tak jsem na těch chvíli přemýšlel a pak jsem jeden den četl noviny, jsem otevřel a tam bylo nejlíp a nejhůř placená jako práce. Tak nejlíp placená práce byl finanční sektor. Říkám, a nejhůř placená práce bylo jako dělat rybářství. Jako jo. A já říkám, to mám jako koníček, tak to je super, že na ryby chodím rád, ale neživím se tím, tak jako super. No tak jsem došel potom do té firmy, jedné z 5 největších jako v České republice, kde se vlastně dělalo to finanční poradenství. Ještě v těch, dneska, když se na to podívá člověk, jak to funguje dneska, tak v těch dřevních dobách, to byl nějaký rok, já nevím, 2003 plus minus 4, něco takového. Došel jsem tam a říkám, hele, já s vámi budu dělat ten biznis prostě. Jo, vysvětlíte mě to, jak to funguje. Člověk, který mě to jako učil, tak jsem mu řekl, hele, nemyslím to špatně, není to jako myšleno zlé, ale dělej si to, jak chceš, mně se to nelíbí a to už dělat jinak. Jako jo. Takže ten z toho byl chudák hotový, že mě jako naučí ty věci a mě se mnou to úplně nerezonovalo. Takže to, co mě dávalo smysl, jsem si z toho povytahoval. No a šel jsem si to dělat jinak. A výsledek byl takovej, že vlastně po 13 letech jsem měl v té obchodní síti nějakých 120 lidí na hlavní činnost, tehdy ještě se svou bývalou paní, která udělala taky obrovský kus práce, protože jsme si to jako nějak rozdělili. A měli jsme tam pár tisíc lidí potom jako na vedlejší činnost. Té firmě jsme přinesli, řekněme, přes 1 miliardu korun. A jenom pro třeba lidi, který by to zajímalo v nějakém čísle, tak jsme dělali zhruba 60 000 jakoby smluv jakoby měsíčně. Jo, jako od těch obchodních partnerů, jak máš, já nevím, stavební spoření a penzijní fondy a pojištění na auta, hypotéky. No a vlastně já jsem jako řešil 2 věci. Já jsem se na to díval na ten biznis tak, že ten biznis, ty lidi tam dělají buď jsou obchodníci a umí vydělat jako raketu vlastního příjmu tady v té činnosti u těch klientů, že prostě mají dobrý jako tah na branku,
rozumíjou tomu, jsou v tom odborníci, anebo umí dobře jako řídit lidi, jo. A já jsem šel prvně tou první cestou, jsem se to chtěl naučit. To znamená, říkal jsem, chtěl bych vidět, jak to všechno funguje a chtěl bych prostě za těma lidma jako chodit a nějakým přispět v rámci toho finančního poradenství. Takže tohle jsem dělal a tím jsem jako vydělával celkem jako slušný peníze v té době. Řekněme nějaký násobky toho, co jsem vydělával předtím a vlastně v tom korporátu. A měl jsem takovou politiku, že když já budu umět vydělávat ty peníze, tak pak můžu přijít za kýmkoliv a říct mu, hele, pojď se mnou dělat ten biznis, vypadá to takhle, vydělám tím tolik, můžeš se dostat na toto. No a takhle to vlastně jako probíhalo nějakou dobu, my jsme vlastně to tvořili a bylo to jako celý fajn. Ten fokus byl zaměřený opravdu jako na prostě ten výsledek, na ty lidi. A dělali jsme to jako dlouho, takže člověk jako pozbíral po cestě všechny ty možné licence, dneska říká možný i nemožný, takže vlastně, když se na to podívám zpětně, jak jsem měl všechny licence, které existovaly jako v té České republice, proto, abys mohl dělat pojištění, nebo úvěry, nebo penzijní fondy a tak dál. Takže dneska prostě třeba jsou lidi, kteří se zabývají třeba jenom pojištěním, že to je tak široká oblast, jakože si pojišťuješ auta, lodě nebo prostě firemní majetek, to je jako každý z toho je kapitola sama jako o sobě. Jo. Takže tam to bylo jako fajn, že tohle jsme jako vytvořili. Tvořili jsme i ten, řekněme, jako multilevel, který já nevnímám jako nějaký fuj, ale... Já jsem něm byl taky, takže... Jo, tak po světě je to jako velice dobrý nástroj na vydělávání peněz, když máš dobrý produkt, tak jako jo, takže s takovýma těma pyramidama, co se mě na to vždycky všichni ptali, tak jsem říkal, se podívej na stát, tam máš jednoho prezidenta, nějaký lidi v parlamentu, nějaký lidi v poslanecké sněmovně a 10 milionů dalších lidí, co platí daně, jo, tak tu pyramidu nebo ty poradenské služby velmi často haní lidi, kteří jasně, vždycky se tam jde někdo špatný, to může být, to je jako v každé firmě, ale spousta lidí, kteří tam naskočili, ale prostě jako by na to neměli úplně, jo, aby tam ten biznis dělali, byli líní pracovat, líní navolávat, líní obchod. Já velmi často, pro mě je to dobrý atribut, když někdo dělal Partners, OVB, prostě všechny tyhle ty firmy a byl tam díl než rok, 2, tak dostal skvělý jako biznisový základ, jo, školení zadarmo, jak ty říkáš, certifikace zadarmo, call party, ať jsou jaký jsou, tak jako to člověka naučí, když chce dělat obchod potom v jakýkoliv firmě navolávat, tak to bylo, podle mě to je dobrý základ, vždycky jen člověk musí být opatrný. A dneska už to není takový jako, já jsem to zažil v roce 2010-12, to byl docela western v té době, 2004 si úplně dokážu představit tam sebe jako úplně divoký západ tady. Ale to mě všichni říkali, že tehdy jako tam běželo to stavební spoření, že končilo nějak. Jako nějaký podmínky 4,5 tisíce a překlápilo se to na ty 3, na tom jsme vydělali taky jako slušnou raketu. Žetpečko. A no, tak to už zase jiná jako story. Ale u těch stavebních spoření to bylo fajn, jakože si pamatuju, že všichni mi říkali, to už nedělej, to už všichni mají, to prostě jako nemá žádný smysl. A vlastně jako my jsme těch smluv udělali obrovské množství, protože vlastně ty podmínky, které tam byly, se měnily a ty, když jsi měl tu starou smlouvu, že jo, tak ti to tam zůstávalo. A ty teda potom nějaká struktura vybudovaná a pak si přešel teda do nějakého krizového jako managementu? Nebo ne, tam to bylo jinak. Tam to bylo o tom, že ten nadnárodní korporát mi dal vlastně jako velký, řekl bych, přínos a pohled, zkušenost, praxi, jakoby v řízení lidí a práci jako s větším množstvím lidí, jo. Což když pak třeba buduješ něco a nemáš tuhle zkušenost, tak ty lidi najednou jsou třeba dobří obchodníci, teď tam mají tým 20 lidí a teď neví, jak s tím mají pracovat a prostě utíká jim to mezi prsty, nebo tam není efektivita, nebo je velká fluktuace, že ty lidi odchází. Takže já jsem jako dlouhou dobu, vlastně celou dobu, co jsem fungoval, i když jsme měli fakt jako obrovský potom ředitelství, kde jsme psali prostě tady ty velké množství s těma lidma a velká vděčnost všem těm lidem za to, co se toho jako zúčastnili, prostě od back officeu, asistentek až prostě samozřejmě po ty obchodníky, tak jsem vždycky chodil do toho terénu a chtěl jsem vědět, co se tam děje. Jo, protože kolikrát pak chodí ty lidi a jako znáš to, říkají, hele, to nefunguje, blabla něco. Takže já, když jsem měl furt větší výsledky než ty lidi,
tak mě jako nemohli říct, že to nefunguje, protože jsem mi říkal, hele, jako ty máš nějaký výsledky a já jsem za ten měsíc udělal 5krát tolik, co ty a to ještě dělám konzultace jako s lidma do hloubky a tak dále, jako jo. Takže mě to poradenství finanční naučilo obchodovat, naučilo mě spoustu jako různých obchodních jakoby věcí, i manažerských, jako zase nějaký rozvoje. Ale tam se dělo to, že vlastně, když potom jsem se dostal na lidi, kteří řídili, vlastnili firmy, tak někteří z nich třeba měli věci, které jim úplně jako nefungovaly. A jednak teda prostě jsme potom začali postupně dělat i nějaké daňové poradenství v rámci nějaké optimalizaci daní. Jo, do toho bych jako asi teďka se moc nevrtal, ale prostě to je taky zajímavá oblast. A začalo to tím, že prostě pár těch lidí se mě ptalo, jestli bych se jim nepodíval na to, jak jim to funguje v té firmě a jestli bych třeba jim k tomu neřekl nějaký názor, nebo prostě jestli by se s tím nedalo něco udělat. A takhle vlastně jako, samozřejmě, když máš potom s těma lidma třeba dobrý vztahy, tak tím to začalo. Takže já jsem jako začal potom s těma zkušenostma z toho korporátu jako se dívat třeba na tu firmu, jak funguje. Teď tam máš nějaký vzdělání samozřejmě jako finanční, máš nějaký příjmy, nějaký náklady a tak dál. A je to jako hodně psychologie. Myslím si, že to jako asi každý dělat nemůže, protože na to musíš mít jako hlavu a mindset, jako takhle to aspoň vnímám. A de facto jsem vlastně zjistil, že mám takovej dar, že ty lidi mi dají 1 000 000 nebo tunu vstupních dat a já jsem schopný z toho vytáhnout 3, 4, 5 klíčových věcí, jako na kterých to stojí, ať už to prostě proč to nefunguje, nebo jak se s tím dá pracovat. A vlastně jako tím, že ty lidi to jako by chtěli, tak v té první fázi jsem to jako řešil, takže jsem si s tím jako hrál. No a v té druhé fázi jsem potom vlastně se s těmi lidmi bavili o tom, že když jim třeba přinesu toto a toto, že třeba se ten výkon v té firmě zvedne prostě o 10%, jakoby v rámci toho příjmu, tak z toho třeba něco můžu dostat. Po případě prostě jsem potom jako hodně tvořil i ty věci v tom managementu. Jo, že třeba přišel klient a řekl, hele, tam hádají lidi prostě, já jako už nevím, co s tím, buď je musím všechny vyhodit, nebo ta firma půjde do kopru. Takže třeba si s těma lidma potom seděl, jo, tvořil si s nima nějaký diskuze, tomu klientovi třeba ukázal nějaký kotvy, který fungujou, který on třeba neznal a spoustu jiných dalších věcí, kterým asi vlastně v té firmě nějak třeba vyladil ten stav, který tam byl. Samozřejmě člověk si pak musí jako říct, jestli vůbec do toho chce jít, protože tohle je třeba dlouhodobý proces, to nemáš vyřešený za 5 minut, to je třeba na rok, jako jo, prostě tady ta sranda. Takže jako různý zajímavé věci. Výsledek byl takovej, že potom, když už jsem si to jako odzkoušel a fungovalo to jako dobře, tak jsem vlastně tady tyhle věci tvořil zhruba v 35 firmách. Takže nahlídneš prostě do firmy, která je výrobní, nahlídneš do firmy, která je vyloženě prodejní, jo, a takhle si projdeš jako napříč tím spektrem toho trhu různý vlastně firmy, které spolu nemají vůbec nic společného, každá funguje úplně jinak, má úplně jiný řízení, jiný management, jiný skill. A to jsou všechno životní zkušenosti, které vlastně jako nabíráš a můžeš pak použít pro svůj biznis, což je jako fajn. No a všechno to vygradovalo jako v to, že já jsem to totiž dělal jakoby při tom, kdy nám to fungovalo dobře a ta síť vlastně rostla, my jsme rostli 20% meziročně, i s tím objemem lidí, kteří tam byli jako pořád. A neměli jsme tam jako problémy nějaký, že by nám odcházeli lidi a tak dál, takže jsme si to jako zastabilizovali. A bylo nám jasný, že ty lidi jsou klíčoví, takže jsme dělali maximum pro to, aby to jako fungovalo. A měl jsem jako dost jako času právě a když děláš furt to stejný dokola, ti z toho možná potom hrabe, což je můj příklad. Takže já jsem jako tvořivý člověk a potřebuji furt něco tvořit. Takže pro mě to byla taková jako jiná cesta někam jinam úplně. A jsem za ně jakoby vděčnej a vlastně jsem se tím bavil při tom, co jsem dělal ten biznis, o kterým se bavíme, protože tam už to máš zmáklý, prostě nějaký porady, nějaký prostě soutěže pro lidi, jo, konzultace, tady to.
takže s tomu věnoval prostě nějaký jako mnohem menší časový úsilí než jako předtím a ten čas, co ti zbýval, co s tím. A jak se ptal právě na tu variantu, jako jak jsem to měl, tak jsem prostě měl něco, co fungovalo a šel jsem tvořit něco dalšího a takhle jsem vlastně tvořil ty věci jako z pohledu toho biznisu a neřešil jsem moc sebe, neřešil jsem moc ty ostatní věci, prostě jsem šel tady tou cestou jako ne na 100%, ale třeba na 1265%, jako takhle bych to nějak jako popsal, jo. Takže... No řekněme, ale ty jsi to říkal na začátku, jak jsi došel jako, se bavíme o poradenství, finanční činnost, korporát a pak říkáš, měli jsme firmu na jako přežití. No to právě vzniklo, to je jako ten vývoj, to znamená, já jsem teďka v té fázi, co jsem ti teďka popsal, tak to ta firma na přežití ještě nebyla, takže když se posunu jako dál v tom čase, aby jsme se k ní dostali, tak ten stav byl vlastně jakoby takovej, že jsem tyhle věci dělal jako pro cizí lidi a pak jsem si říkal, hele, tak jako když to umím dělat pro cizí lidi a funguje to, mám vlastní jako biznis z pohledu prostě poradenství společně se svou bývalou paní, tak jsme se o tom začali spolu doma bavit a první asi, kde jsme vlastně jako se tam zakomponovali, tak byl člověk, který mi dělal jezírko s kojkaprama, já jsem v tom viděl nějaký potenciál obchodní, tak vlastně on mi dělal to jezírko a já jsem tak nějak jako sledoval tu jeho firmu a říkám mu, hele Peťo, tam máš nějaký věci, to by se dalo zlepšit, A on mi říká, nechceš to jako třeba řídit, že bychom se jako nějak dohodli a udělali nějakou firmu. Tak jsme založili firmu vlastně Aquatica, kde jsem měl 50% já, 50% on a já jsem mu řídil ty vnitřní procesy nějakou dobu. Našel jsem mu tam x věcí a vlastně vyhráli jsme jako první nejaponci v Japonsku a vlastně soutěž s kojkaprama, což bylo pro ně úplně jako neuvěřitelný, že někdo jiný než Japonec prostě vyhrál jako tady tu soutěž. Tak to byla první firma, jako kde jsem vlastně jako začal tvořit nějaké hodnoty. Další, kterou jsme potom založili, tak zase známej, že jo, truhlář, tak hele, mohli bychom dělat ze dřeva věci, tak máš velký kanceláře, potřebuješ tam nábytek a tak dál. Takže to byla jako druhá věc, kterou jsme vytvořili. Tam potom postupem času vlastně ty lidi chtěli jít nějakou jako vlastní cestou, takže jsme jim to jako odprodali a vystoupili jsme z toho úplně. Pak jsme se vlastně s mou bývalou paní jakoby rozvedli a já jsem jako prostě přemýšlel, co s tím dál a tím, že mám nějakou historii, mám nějaký lidi okolo sebe, kteří tady v rámci toho přežití jako mají co říct a mají nadstandardní zkušenosti v těchto věcech a v tom, co všechno se dá dělat třeba z armády a z jiných jako nějakých složek, tak jsem nad tím jako přemýšlel, že by bylo jako fajn prostě přispět jako těm lidem a hlavně jsem v té době měl děti a ten můj cíl byl naučit tady ty věci, které se neučí ve škole, které se neučí nikde, ale který prostě jako lidstvo používalo vždycky k tomu, aby přežilo. Jo. Takže dneska se na to dívám tak, že jako lidi si neumí rozdělat oheň bez zapalovače, neumí si převařit vodu, neumí ji najít, neumí spoustu jako věcí, takže jsem založil firmu Umím přežít a tady s těma různýma lidma jsem začal spolupracovat a začali jsme tvořit věci, jako je evakuační batoh, který prostě je klíčový, vozím to v autě, máš tam všechno, takže když teďka vypnou proud a přijde blackout, tak prostě já jsem v pohodě. Oproti jako spoustě lidí, protože to auto někde necháme, musí batoh, boty a prostě 3-4 dny úplně v pohodě jsem schopný jako přežít z toho, co tam mám, včetně nějakých dokladů a věcí. A to si myslím, že by měl mít jako každej, a i doma, i v tom autě. A super, co je, tak je i udělat batůžek pro děcka. To je taky jako velký téma, jo, že když máš potom děti, tak samozřejmě, když se pak, nedej bože, stane nějaká takováhle věc, s kterou nepočítáš, tak ty děti, když nemají nějaké svoje hračky nebo prostě věci, tak potom je to pro ně takový, jak bych to řekl, složitější. Takže to je jako téma zase jako velký. Konečný, jo, o tom se můžeme bavit za 2 dny. Takže jenom když to takhle jako vemu v té kostce,
myslím si, že je dobrý, aby ty lidi věděli v rámci blackoutu, když se potom něco stane, prostě co by měli mít předtím, než se to vůbec stane. A ne, že bych jako lidi chtěl nějak strašit, ale teďka jak jako ten Irán si tam hraje s tím Izraelem a s tou Amerikou a na druhé straně jsou ti Rusi s těma Číňanama, kteří to potichu jako podporujou, tak zase z druhé strany, tak jako taky si myslím, že by třeba se mohlo stát jako náhodou omylem, že v té Evropě se třeba vypne proud znova, tak jak nedávno se vypl v tom Španělsku, takže přece jenom mít jako nějaký věci v autě a mít něco doma by bylo jako fajn. Jo, a vědět i ty přesahy, i vědět i to, že prostě my, když jsme to vždycky tvořili, tak třeba jedno to téma bylo třeba na 6-8 hodin. Jo, takže to je fakt jako rozsáhlý téma, abys pak třeba věděl, že je rozdíl, jestli ten blackout přijde v létě nebo v zimě. Jo, jako jasný to je, ale abys pak věděl, že třeba prostě v té zimě jako je dobrý třeba do těch 24 hodin vypadnout prostě z toho města, protože pak tam přijde nějaký rabování, maximálně 48. V tom létě to trvá jako o něco díl, protože ty lidi jsou víc v pohodě. Jo, tak to jsou takový jako přesahy, který je dobrý mít v té hlavě. Teď jsem se bavil s kamarádem, říká, jo, tak to je v klidu, to nějak vyřešíme. A říkám, a co uděláš teď, když vypnou proud? A nedovoláš se manželce a dětem, jak jste domluveni na tom, kde se potkáte a jak to máte vyřešený. Já mě chvíli koukal, říká, no asi doma. Říkám, a co když se tam ta manželka třeba nedostane, nebo to dítě, nebo... Jo, prostě je tam spousta proměnných, který je dobrý mít vyřešený předtím, než se něco takového stane. A samozřejmě chcem, aby se tyhle věci nestaly, že jo. Souhlasím s tebou. A tak postupujeme tím časem do nějak, tohoto byl jaký rok, když se bavíme jako v té ose časový? Po tom, co jsem se rozvedl se svou bývalou paní, a já jsem vlastně de facto před, řekněme, 3 roky zpětně od voka 2 nebo 3 roky, zase bych se musel podívat úplně přesně na to datum a nechci kecat, jsem měl ten svůj náraz do zdi. A u toho nárazu do zdi, teda když skočím až tam, tak v té době vlastně jsem figuroval a spoluřídil nebo byl v nějakých zhruba 12 firmách, ať už jako jednatel nebo v představenstvu. Takže tam, jakmile tenhle náraz nastal tím, že jsem šel vlastně do sauny a tam jsem začal čurat krev a začaly ze mě lítat nějaký... A z ničeho nic, prostě jsem normálně fungoval, jako neměl žádný problémy zdravotní nebo... Přesně jak to říkáš. Je teda pravda, že zpětně, když se na to podívám, tak když jsem chodil na ryby, tak mě bolely záda. Jako předtím, než se to stalo, třeba, nevím, 3-4 roky, což pro mě nebylo jako normální. Ale jsem tomu nevěnoval jako nějak pozornost. To nebylo nic jako prostě... To nikdo většinou nevěnuje tomu. Jo, bylo to takový jako dobrý, tak prostě blbě se mě tam stalo, tak jsem tam ty ryby nechytal 5 hodin, ale chytal jsem je tam 3, jako až, jo. Že jsem tomu nedával nějakou pozornost. No a tak, jak jsi říkal, tak vlastně já jsem šel do té sauny, tam jsem vlastně začal čurat tu krev, začaly ze mě lítat nějaký cucky. A když se vrátím k tomu biznisu, tak jsem takhle jako posunul všechny projekty, které jsem v té době jako řešil a dal jsem si tam jediné Jakobkovo zdraví. A jako prostě řekl jsem, že ten zbytek řešit nebudu a zaměřil jsem se vlastně na to, co se vlastně děje, v jakém stavu jsou, co vlastně jako vůbec jsem začal zjišťovat nějak zas tu realitu a na to byl super ten krizový management, že si zase vypíšeš prostě ty věci a díváš se na to tak nějak jako z vrchu, jo, že samozřejmě ta panika tam taky vznikne, to si jako nebudem říkat, že ne, protože prostě víš, kolik té krve máš zhruba a teď najednou je to nějaký prožitek, který není úplně jako nejpříjemnější. Takže takhle jsem na to přišel. No a jaký byl ten postup potom, že teď měl jsi ten stav, takže ty si jako volal třeba sanitku, nebo si druhý den k doktorovi a teď ti udělali testy? Ten postup byl zajímavý, to bych možná zmínil, to jsem ještě nikde neříkal. Já jsem si pak v klidu sedl a dal jsem si čaj. A jak jsem si dal ten čaj, jak jsem si vzal tužku a papír a začal jsem si psat nějaký věci, jako které mě napadaly. Jo, protože i když se ztratíš v lese, tak je dobrý si sednout na ten pařez a je dobrý to jako nějak rozdechat. Vždycky říkám těm lidem, když třeba nemají úplně nejlepší orientační jako vlastnosti a chvíli jako zameditovat a uklidnit se, jako, protože tím stresem toho moc jako nevyřešíš, jo, to si nepomůžeš. Takže já jsem si prostě, jako necítil jsem se komfortně,
byl jsem v takovým nějakým jako šoku, nebo já nevím, jak bych to nazval. A prostě skončil jsem tu saunu, šel jsem prostě, koupil jsem si čaj, nějaký jídlo, vzal jsem si tužku a papír a teď jsem si říkal, dobrý, tak tady je něco, co prostě tady být nemá, co s tím teď budeš dělat, jak se k tomu postavíš, jak to budeš řešit. No a teď jsem tam jako seděl a na ten papír jsem si napsal, OK, první bude asi dobrý urolog. Nebo, teď nevím, jestli se to jmenuje přesně, urologie, myslím, že jo. Já mám trochu s těma názvama, ne vždycky se člověk trefí. Takže říkám, první bude asi dobrý urolog, že jo, tam prostě zjistíš jako víc, jo. A teď ještě to bylo jako vtipný, protože mně se to stalo asi 3 dny předtím, co jsme měli mít nějaký vánoční večírek někde pro x desítek lidí, jako, na který jsem potom teda nejel. Druhý bod jako by byl prostě nachystat si třeba věci, jako by v případě toho, že bych jako nějak skolaboval jako pro rychlou. To znamená zbalit si kromě toho evakuačního batohu druhý batoh jako do nemocnice. Takže jsem si to napsal jako bod 2. A třetí bod vlastně jako byl jako nějak tomu dát prostor a trochu pozorovat to tělo víc, jako začít jako vnímat víc, jako co vlastně se jako děje. Tebe to nějak bolelo, nebo jako vůbec prostě? To byl ten paradox, že vlastně mě to vůbec nebolelo v ten daný konkrétní okamžik. To, co se potom jako dělo dál, tak tam samozřejmě nějaké bolesti potom byly, ale prostě kdyby tě to bolelo, kdyby jako zvěděl, jako že s tím máš nějaký stavy, kdy prostě si říkáš kurňa, jdeš jako k doktorovi, tak tam prostě jdeš, ale tady z ničeho nic, z čistého nebe, prostě prásk, jo. No a takže tohle jsem si zatím napsal tady ty body, co jsem řekl, dál jsem to nerozvíjel a napsal jsem tam jako to pozorování. Takže jsem potom přijel dom, tam jsem si složil do té nemocnice prostě ty věci, jo, prostě jako kdybych to potřeboval náhodou, jo, hodil jsem si to vlastně jakoby do auta. A druhou kabelu jsem měl vlastně doma jako v domě, že jsem ty kabele měl 2, jo, jednu jako kdybych tam jako byl schopný dojet a druhou kdybych jako tam nedojel. Takže já jsem zvyklý přemýšlet třeba 10 kroků dopředu na některýma věcma, protože je to třeba fajn. A naučil mě to ten život, že to je jako rozumný. No a tam jsem vlastně jako se uklidnil a paradox byl, to jsem tehdy ještě nevěděl, že každá ledvina vylučuje jinak, jo. To jsem pochopil až pak, jo. Tak jsem šel na záchod doma zás a najednou jsem žádnou krev nečural, ne. A tyjo, zajímavý. Že oni jak ty ledviny vylučují každá jako svoje, tak to bylo jako fajn, tak OK. A pak jsem si bavil ještě se známou, jsem si telefonoval, jak jsem mi to jako popsal a ona nejedl s náhodou červenou řepu, protože když jíš červenou řepu, tak pak čuráš jako červenou vodu, jako. A já nevím, jestli jsem měl řepu nebo neměl. Asi neměl. No a jako ten den už to jako nebylo nějak to, tak jsem šel jako spát a druhý den zas to stejný, jako jo. A zas to ze mě začalo lítat, tak to jsem říkal, tak to už ne, jako to už není jako náhoda. Takže mezi tím jsem samozřejmě obvolal nějaký známý, hledal jsem toho urologa, toho jsem našel. Takže jsem hnedka na druhý den na ráno měl domluvenýho toho člověka vlastně s tím, že se tam můžu stavit do té jeho ordinace. Byl to jako super pán, takový 65 letý, už těch 40 let praxe, takže ostřílený týpek, žádnej jako jo, zelenáč. No a jsem tam přišel a jsem se dostal na tu řadu, tak si mě tam položil. Teď tam máš ty sona a všechny ty věci a ty vymoženosti, že, které oni používají. No tak jako po mně jezdil prostě tou věcí k tomu sonu, aby jako to všechno jako nějak tam načetl. Pak to dělal minutu, pak 2, pak asi 5. Říkám, kurňa, to je nějaký divný. A u toho se začal ptát, ne? Takové otázky, na to nezapomenu. Co děláte za práci? Říkám, no nevím, proč to zajímá, jako co dělám za práci. No a pak říká, můžete třeba prostě na nějakou dobu nechodit do práce? A si říkám, to asi není úplně dobrý, si mě ptá takové věci. No a tak jako samozřejmě jsem na to odpověděl nějak.
Pak skončil to vyšetření, jako sedl si a říká, jak moc jako to chcete jako upřímně, ne? A já říkám, no nejlíp úplně nejvíc, co to jako jde, jo, protože prostě jako na co si chceš hrát, jo. A mě říká, no, není to úplně jako nejrůžovější. A teď mi ukazoval na tom sonu vlastně vyloženě ten obrázek a říká mě, hele, ledvinu máte 5 až 7 cm, takhle velkou, ukazoval mi to na tom sonu. A říká, na té pravé straně máte takový jako pomeranč, který má tak minimálně 10-12 cm, jako možná 13. A ten tam nepatří, jako ne. A já, OK. Takže jako prostě jako nějaká věc k řešení, jako jo. A říkám, dobrý, no tak vypsal mě žádanku do nemocnice na pondělí, to byl pátek. No a jel jsem dom a doma jsem teda začal tu krev čurat jako víc a víc a bylo mě jako hůř a hůř. Takže pak jsem si zavolal rychlou prostě jako a skončil jsem vlastně jako v té nemocnici. Tam udělali ty stejné vyšetření v ten daný jako den, ten doktor, který mě tam přijímal na tom oddělení. Musím teda říct, že jako ochota toho, aby mě jako vzali a odvezli, prvně po mě chtěli, abych tam dojel, tak jsem paní říkal, podívejte, já tam klidně jako do té nemocnice přijedu, ale jestli po cestě někoho zabiju, nebo zabiju sebe jako tím, že mě nebude dobře, tak to jako nechci asi úplně riskovat, proto bych byl radši, kdybyste mě tam vzali jako vy. Takže nějak jsme se na tom domluvili, to bylo jako pak fajn, že chvíli jsme se tam jako spolu přetahovali zprava doleva, kdo má ten provaz jako delší a kdo kratší. No a pak teda jako to nějak jako dopadlo, že jo. Ještě v té době samozřejmě se tam jako místo toho, aby řešila tady to, tak se tam zabývala nějakýma testama, věcma na covid a to jestli jsou očkovaný nebo nejsou. A tady... Dostal jsem byl v covidu 2021, 2022. No jako prostě, takže jako víš co, seš pak ve fázi, kdy fakt už tě to bolí, jak se ptal na tom začátku, prostě není ti dobře. Jo a teď prostě se tě tam ptají na různé věci, které tě vlastně ani nezajímají. Jako chápu ten úhel pohledu, že to pro ně možná třeba bude důležitý. A ve finále teda jako jsem tam dojel, říkal jsem jako, že prostě přišel vlastně na to stejné, na co ten onkolog v ten daný okamžik. Dostal jsem kapačku, jo, a vlastně 2 dny, že jo, byl víkend. No a potom vlastně jako mě začali vozit po všech těch možných vyšetřeních, to znamená CTčka, prostě a tak dál. Možná pro diváky je fajn, jenom aby věděli takovou jako informaci, že všichni znají rentgen, že jo, že když na rentgen zlomíš si ruku, tak možná jenom abyste věděli, že jedno CTčko je zhruba 774 rentgenů. Takže jako pro každýho je, ať se zamyslí nad tím, jako, co to s tím tělem udělá, když dostaneš 774 rentgenů jako na jednom CTčku, já jsem těch CTček měl asi 5 jako, nebo kolik, prostě jako furt se tam něco hledalo. Takže to tělo, který pak je v nějakým úplně nejlepším stavu, nevím, jestli to pro něho je úplně nejpřínosnější, ale to je asi na každým, aby nad tím nějak přemýšlel za sebe, to nechci pitvat. Takže proběhly ty vyšetření. A co bylo takový jako zvláštní, bylo to, že za mnou nikdo jako nějak jako nešel a uběhl jeden den, druhý, třetí, čtvrtý a já jsem tam furt jako ležel a furt se něco jako hledalo, ale jako furt nebyl, já mám rád ty výsledky, víš. Chtěli by to. Jo, a to jako jsem říkal, kurňa, jako to už musíte mít všechno, to není možný, jako. A furt se k tomu nějak jako neměli. Pak teda jsem se ptal jednoho doktora na tvrdo, jestli teda prostě jsem schopný se dostat aspoň k té zprávě nějaké nebo k něčemu. Takže vlastně nikdo mě neřekl ten stav a já jsem si ten stav vyčetl z té lékařské zprávy. Jo, takže vlastně pak teda, až jsem si to jako nějak přečetl a oni věděli teda jako, že to je, jak mě teda řekl, že to je jako zhoubný, že to je s metastázem a po celém těle, teďka jakoby samozřejmě, kromě té velké věci jsem měl spoustu ořechů, lymfatický systém. A vlastně tady ta věc, co jsem měl na té pravé straně, tak ta vlastně z pohledu úhlu doktorů zlikvidovala komplet celou tu ledvinu. A pak to byl ten důvod, že tou ledvinou ti odchází vlastně jako, že ho čuráš, jako ta cesta. Takže pak už tam začaly týct jako tady, až se to celý nějak prostě
tom těle dostal do nějakého stavu, tak se jako čural tu krev s těma sraženinama, který tam potom lítali. Takže jako v té nemocnici to bylo jakoby takhle a pak teda prostě přišli jeden den a už jsem se jich ptal, říkám, jak máš vždycky takovou tu komisi, co si sedne. Konzilium. Děkuju, to je to slovo konzilium, tam jich sedí nějaký počet, vidí ty výsledky, že jo, co tam mají, ty zprávy a nějak se rozhodují. A potom konzilium oni teda přišli, já jsem byl v jedné z největších nemocnic vůbec tady v té republice, nicméně, asi nechci říkat jako v které, to není jako asi důležitý. No a došli s tím, že jako tím, že už jako taky viděli, že mám rád jako ty data fakt jako natvrdo, že se z toho asi ani jako nějak nezhroutím, když jsem si tam četl ty věci, tak říkám OK, prostě potřeba to přijmout jako nějaký fakt. Tak říkám, hele, řekněte mě to jako na rovinu, jak to je a ten primář, nebo ten vlastně ten, co vedl to oddělení, ten byl jako ten přednosta, byl jako úžasný v tom, že říká, dobrý, jak jestli to chcete jako na rovinu, tak my bychom jako museli ty věci vykuchat prostě jakoby ven, což jako není problém, to by šlo, ale problém je, že to máte až v játrech. A játra my neumíme udělat, protože jak do nich říznem, tak vy nám vykrvácíte na tom stole v té nemocnici a umřete. Takže říkal, takže prostě ten stav, který máte, v kterým jste, kdyby to nebylo v játrech, umíme to jako tvořit, ale s těma játrama my si na to netroufneme, protože byste tam umřel na tom stole. Co všechno oni ti řekli, že by tě museli vzít? Tak ono totiž to samozřejmě mělo potom nějaký průběh jako dál ještě, jo, ale když vezmu ten začátek, na kterým teď jsme, tak na tom začátku vlastně jsem měl ten velký pomeranč na té pravé straně, takže tam mě chtěli vzít vlastně jakoby ledvinu i nadledvinu. Na druhé straně mi chtěli vzít nadledvinu a část ledviny nebo celou ledvinu. S tím, že lymfatický systém, tam jsem měl prostě jakoby asi 5 nějakých ořechů, jakoby. Takže to mi chtěli vytáhnout. A nevím, jestli to bylo úplně na začátku, kdy tam byla ta slinívka a ty plíce tam byly asi až na konci. Jak to potom těle jakoby chodí. A ještě potom, ono je to všechno jako v těch zprávách jako popsaný, jo, je to o tom, jaký mindset k tomu, jako, jaký postoj k tomu jako zaujmeš. A já jsem k tomu vždycky měl takovej, že vnímám a vím, co se tam děje, jsem si toho vědomý, jako v jakém stavu to je, ale svou mysl nastavuju k tomu, abych to přežil. Takže z toho nehodlám dělat drama. Jakoby, jo. Je teda pravda, že ty doktoři se tam dělili potom na jako 2 kategorie. Jedni mi říkali, že s těma výsledkama vlastně vůbec jako nechápou, jako jak je možný, že žiju, že bych měl být prostě mrtvej. Jako s tím, jak jsem to měl rozlezlý prostě po tom těle jako celkově, tak jako to, co tam viděli a tak říkali, že prostě bych měl být mrtvej. No a ti, co byli víc takový diplomatičtí, tak ti mi říkali, že jako víc jak měsíc to jako nevidíjou, jako prostě, jo. A z toho vylezlo potom to, že mi chtěli vykuchat nějakých 6-7 orgánů z těla ven jako celkově, jo. Takže logicky... Ale co by ti jako, ti dali, transplantovali jiný by ti? Nebo jak to měli? Já nevím, jak to funguje, víš, řekneš vyndat 6-7 orgánů z těla. My jsme se k tomu nedostali úplně do konce, protože já jsem pak řekl, že to nechci a že jdu svou vlastní cestou. Takže prostě jakoby... O čem jsme se tam bavili, je o tom, že mi řekli, že všechno to, co mám v tom těle, je potřeba vytáhnout ven. A z toho vyplývalo to, že jakmile máš nějaký orgán něčím zasažený, tak to nějak odříznou nebo to prostě vytáhnou. Takže výsledek byl takovej, ale to, o čem se teďka bavím, tak to mi řekli až vlastně v pražské nemocnici nějaké, a kam jsem se dostal potom, jakoby, jo. Takže tam to skončilo tím, v té konkrétní nemocnici první, kde já jsem byl, jak jsem říkal, že mi řekli, že mě nemůžou rozřezat skrz ty játra, že neumím zalepit a že vlastně v České republice jsou pouze 2 místa, kde umím lepit játra a ty nebyly tam, kde byli oni. Takže já jsem jako jim poděkoval, řekl jsem jako OK, chápu, potřebuju ty podklady, ty materiály všechny, prostě abych jako se v tom mohl nějak vrtat. A v tom případě jako žádám o revers a odcházím z té nemocnice, protože se tady nemáme o čem moc jako dál bavit, jo.
Takže já jsem tam odešel, oni svým způsobem byli rádi, jakoby. No a já jsem samozřejmě začal jako pátrat po tom, jako jaký možnosti a volby můžu jako tvořit. Přes jako známý svoje jsem se dostal na člověka, který řídí vlastně německou soukromou kliniku jako onkolog, jako celou, před 30 rokama odsaď odešel. A vlastně tam to tvoří a cestuje po světě a patří mezi jako špičkový onkologii jako na světě. A tomu jsme to jako naposílali, ten mě řekl, hele, jako okamžitě to vytáhnout jako ven, protože to není jako sranda, hlavně tu velkou věc, jako prostě říkal, jo. No, takže OK, od něho jsem měl nějaký prostě jako pohled na věc, pak jsem chodil po určitých soukromých klinikách jako v České republice, kde taky seděli různí jakoby doktoři se vzděláním. Jeden z nich byl jako profesor Michálek v Brně na klinice Celtera, s kterým jsem taky konzultoval ty věci. Ten na to měl taky jako zajímavý jako úhel pohledu, z mýho pohledu jako dobrý v tom, že chtěl vytáhnout jenom tu velkou věc, nechtěl ten zbytek. Takže já jsem to konzultoval jako s různýma doktorama, kteří v tom oboru dělali a patřili mezi, si myslím, i tu špičku. Tak jsem se dostal do jedné pražské nemocnice, kde tohle uměli. A tam nastaly trochu jako komplikace. Jo. Za prvé teda celý to kolo jako proběhne znova. A začal jsem teda, jak máš to předoperační vyšetření, oni si to všechno zjistil zase, že jo, mají na to nějaký zase ty mašinky. Takže zase lítáš po těch CTčkách, zase prostě si počítáš jenom ty rentgeny a říkáš si ty jo, a zase ti ještě hůř, než ti bylo předtím. Možná to může být i tím, možná ne, nevím. A teďka vlastně jakoby se to dostalo do stavu, kdy zase proběhlo to konzilium, oni mi tam jako tu operaci a teď jsem to jako řešil s nějakým tím doktorem, který prostě byl součástí toho týmu a my jsme se tam sekli jako na tom, že začali jsme se bavit a já říkám, ale jako kromě těch ostatních orgánů, jako v obě nadledviny, v obě ledviny, to jako je jako dialýza, to jako není jako na dlouho. A on to nějak jako zamluvil, nějak jsme se o tom bavili a směřoval to jako nadledvinám. Odešel od té dialýzy od těch ledvin a říkal, no tak ty nadledviny jako to nepotřebujete, na to jsou dneska různý hormony, to my umíme jako a tak. A teď mi to jako povykládal všechno z toho svého úhlu pohledu, já jsem si to jako poslechl, odjel jsem jako pryč a úplně jsem tam cítil nějaký vnitřní hlas, který mě říkal, hele, jako začni se tím nějak jako zabývat, jo. A já jsem měl mi tu operaci do nějaké doby. Úplně na rovinu dneska řeknu, že prostě jsem to vnímal tak, že jsem na tu operaci v ten daný okamžik prostě nechtěl, protože mi chtěli vzít ty orgány všechny vlastně v téhle konkrétní jako nemocnici a sekli jsme se na tom, že já jsem říkal, já chci ven jenom tu velkou věc a ten zbytek mi tam nechte. Prostě jako když bych na to přistoupil, vytáhněte ten velký pomeranč, OK, to, že přijdu o tu jednu ledvinu, jako dobrý, ale nechci, abyste se mi jako montovali do zbytku toho těla a kuchali mi ten zbytek. A tam byla kosa na kámen, protože oni mi řekli, hele, my když prostě začneme jako to dělat, tak to musí všechno jít jako ven. A tam jsme se jako sekli, jako já jsem říkal, ne. Prostě jako po těch konzultacích, co jsem měl s tím doktorem v té jako soukromé klinice v Německu, který nebyl žádný uřezávátko, a po jiných jako lidech v tom oboru, kteří byli jako celkem kapacity, ať už v Čechách nebo na Slovensko, jsem měl představu, že prostě jako když, tak chci vytáhnout jenom tu jednu věc a ne všechno. Prostě jsem na to měl nějaký svůj úhel pohledu. Jo? Jestli je dobrý nebo je špatný, to bych jako neřešil. Ale jako jestli to je tvůj život, tak jako pokud si nemůžeš rozhodnout o tom, jestli vykuchá jako někdo něco nebo ne, tak mi to nepřijde úplně jako, že je to fajn. Takže tam ten výsledek byl takovej, že na to jsme se sekli. Já jsem teda potom jako byl doma, do té operace byla nějaká doba, 3 týdny, já nevím, něco takového to naplánovali, všechno, jako zase musím klobouk dolů, jak to měli zmanéžovaný, fakt pecka, jako jo. A já jsem se začal zabývat těma jako nadledvinama, já jsem si jako sedl,
tak jak jsou zvyklé a začal jsem se hrabat v něčem, jakoby, jo, zas. Takže téma nadledviny, cink. A furt jsem ještě jako nebyl rozhodnutý, vadilo mě teda to, co jsem teďka řekl, že prostě, ale samozřejmě máš toho nějaký pocity. A já jsem se vrátil potom zase na nějaký ještě předvyšetření těsně před tou operací a říkám tomu stejnému doktorovi, co mě říkal s těma nadledvinama, jako že mě vezmu. Říkám, doktore, ale ty nadledviny dělají tohle, mají jako tyhle věci v tom těle na starosti. Když to vykucháte, tak to prostě jako je problém. A on mě říká, no, máte pravdu. A v ten okamžik jsem věděl, že jsme skončili, jako jo. Protože možná si to nepamatoval, protože samozřejmě těch lidí tam má spoustu, ale efekt byl ten, že já jsem tam seděl před nějakou dobou, kdy mi říkal úplně pravý opak a když jsem mu vyjmenoval ty věci, tak teda zeptal se mě ještě, jestli jsou doktor, jako když jsem mu to vyjmenoval, protože ty znalosti asi, které jsem si nastudoval, byly asi na slušné úrovni, že se ptal, jako jestli jsem lékař. Já jsem mu řekl, že lékař nejsem, že jenom jsem se jako o to nějak zajímal. A říkal mě, jo, máte pravdu, prostě, jakoby je to tak, jo. A teď, když si jako tam dáš ty 2 schůzky, které jsem si pamatoval jako fakt velice dobře, obě 2, kdy na jedné straně ti řekne, že to nepotřebuješ a na druhé ti řekne, že máš pravdu, tak v ten okamžik jako moje důvěra spadla řekněme, že byla lehce jako nad 50%, jako byl jsem tak jako na těch vážkách, ale furt jako jsem si říkal, tak asi ví, co dělá, já studuju to nějakou dobu a tím to jako vůbec nezpochybnuju, protože jako vděčnost za to, že máme nějaký systém. Ale v mém konkrétním případě prostě tam bylo 0, jako 0, jako jo. Takže jsem řekl v ten okamžik jako OK, chápu. A pak jsem se ještě doptával na ty věci, takže na té operaci se bude dít konkrétně co. No a tam zaznělo to, že mi chcou vybrat teda všechny ty věci, s čím jsem předtím jako nesouhlasil, že jsem řekl, že chci jenom tu velkou věc. Takže už se mi to skládalo jako dohromady nějaký jako můj vnitřní pocit a ten vygradoval v to, že když mi řekli, že mi vezmou 6 až 7 orgánů a ještě mě řekli větu, kterou v životě nezapomenu, preventivně vám vezmeme žlučník. Preventivně. Jo, jako když mi někdo řekne, že mi preventivně vezme žlučník, který v tom těle mám z nějakého důvodu, někdo to tam naskládal a jsem se s tím narodil, má to nějakou funkci a někdo ti jenom tak jako mezi řečí řekne, hele, preventivně vám vezmeme žlučník, tak to byla poslední kapka, kdy ve mně něco úplně asi vybuchlo, nebo já nevím. A já jsem řekl, hele, děkuju, ale já touhle cestou nejdu. Načež jako co bylo jako zajímavý a nebylo mi to vůbec příjemný, tak jsem začal poslouchat nějaké věci jako typu, že mám děti a že jinak umřu a tady ty jako prostě z mýho úhlu pohledu jako fakt jako vydírání. To byl nátlak prostě. Jako fakt to bylo jako brutální, jako jo. A to se ti chci zeptat, tohoto je jaká časová osa od toho, kdy vlastně doktoři ti řekli, OK, máš v sobě nějakých x druhů rakoviny nebo jako zasáhlých míst? Od toho, když jsem byl v té první nemocnici do té druhé, to bylo řádově nějaký měsíce, řekněme, prostě do půl roku. No ale jestli ti to hrálo jako psychice toho, že v té nemocnici tehdy ti řekli, hele, maximálně měsíc, a najednou ty jsi jako, že ti to pomáhalo, že ty si jako oni řekli, OK, jedni mi řekli, ty máš být mrtvej, druhý ti řekli, hele, maximálně měsíc. A teď postupuješ jako k té operaci, se blížíš, ale najednou je to měsíc, 2 měsíce, ale 3 tam měsíce. ten stav byl fakt blbej. Jako můžu ti říct, že jsem lezl na záchod z gauče, který byl 5 metrů od záchodu. A lezl jsem tam po 4. Teď čuráš do toho záchodu tu krev, lezeš zpátky a jenom mezi tím záchodem a tím gaučem těch 5 metrů jsem usnul třeba na 3 hodiny jako na podlaze. Takže ten stav fakt jako nebyl dobrý a je tady linka, kterou jsme vůbec nezmínili, já jsem se o ní vůbec nebavil, že já jsem vedle toho začal měnit všechno, co jsem mohl měnit. Začal jsem zjišťovat, co do toho těla mám cpát, jak ho mám podporovat, jo, to jsem tady jako nezmiňoval. Vodu jsem začal řešit, prostě jakoby přestal jsem pít prostě ty sračky, co se prodávají. Je tam jako spousta věcí, které tady jako nezazněly v tom kontextu. Tak tam pojďme tam dojít. Mě ještě trochu zajímá ta jakoby psychika zatím, jo? Že člověk může být jako sebesilnější, může být pragmatik, strategicky si to plánovat,
ale ta psychika toho, že jsi byl jakože úplně v pohodě, dá se říct biznesový život jako plyne přesně tam, kam má a najednou přijde tahle ta stopka a ty přesně to zmínil, ty máš jakoby rodinu, máš děti a teď oni ti řeknou, nebo ty tam ležíš v té nemocnici, řeknou ti, hele, máte jako měsíc života, tak může být jako sebesilnější, ale jako nějak to s tebou zamává v tu chvíli. Hele, určitě já tam dám asi do srovnání 2 věci, protože to, že mi ti doktoři něco řekli, tak když pominu ten prvotní šok, který má každej, nebo ještě jinak. Jedna věc je, co mi kdo říká, a je mi jedno, jestli to je doktor, nebo někdo prostě v rámci práce. Pro mě to není dogma. Jo, já jsem zvyklý si věci jako zjišťovat. Takže to, že mi to řekli, jsem bral jako OK, tady je jako nějaký podklad, ale to ještě neznamená, že to tak musí být. A vedle toho jsou tvoje vlastní prožitky, co cítíš na svém fyzickém těle. Jestli někde vznikl nějaký problém, tak tady na tomhle. U mě konkrétně, kdy máš ten strach a ty prožitky. To, že mi doktoři něco řekli, je věc jedna, ale teď jenom jako to, když si tady povykládáme spolu, že ti řeknu, hele, tam běž vyskočit z okna, protože já nevím něco. Jo, a ještě to neznamená, že to půjdeš udělat. Ale to, že jsem lezl na ten záchod, to, že jsem čural fyzicky tu krev, toto bylo to, co ovlivňovalo to, že prostě tam proběhl ten emoční výkyv, brečíš, křičíš, prostě ptáš se, proč já. Tohle tam všechno proběhlo, ale proběhlo to na vlastních pocitech mě, u mýho fyzického těla, s tím, co se fyzicky dělo, co jsem cítil, vnímal, viděl, nebo co jsem cítil v tom těle, že mě ty orgány začaly potom bolet. Jako vloženě, jak potom začalo to pracovat, nebo když skočím hodně úplně někam dál o 2 roky dál, tak jak se to začne zmenšovat, tak to cítíš v tom těle, že to bolí prostě, jakoby, protože jako to rozebírají ti makrofágové a tak dále. Jakože, jako tam cítíš, kde to máš, jak je to velký, prostě vidíš, že to roste nebo se to zmenšuje podle toho, jak to fakt v tom těle fyzicky jako cítíš. Takže když půjdu na ten začátek zase, tak pro mě stěžení bylo to, co já vnímám a cítím na svém těle. Toto bylo, tam byly ty, a to nebylo o doktorovi, o žádným. To bylo prostě o tom, že nejsi schopný někam dolézt, nemáš energii, nejsi schopný jít prostě do schodů a takovýhle jako věcí, které jako vnímáš. A ty, když tohle vnímáš, tak tam je ta linka, o které jsme se vůbec nebavili, vedlejší, že začneš dělat všechno proto a začneš zjišťovat všechno proto, abys tomu tělu dodal to nejlepší, co můžeš, aby se tohle nedělo. Jo? A pak samozřejmě teda dojedeš do nějaké nemocnice, tady v tom stavu, a tam ti někdo něco jako říká, ale proti tomu, jak tě bolí ty věci v tom těle, je to jako procházka růžovou zahradou, že ti ten člověk jako něco řekne. Jako jo. Že to jako řeknu blbě. Prostě jako to, že si to přečteš, dobrý, tak je to jsou to nějaký data, ale ty s nima z mýho úhlu pohledu s tím můžeš nějak pracovat. Když se rozhodneš, že umřeš, tak umřeš, když se rozhodneš, že neumřeš, tak neumřeš. Jako to, co umí ta hlava s tím duchem, proto já mám ten mindset nastavený, tak jak jsme se o tom bavili, že když si začneš připouštět, že umřeš, tak už to tvoříš, to posíláš do vesmíru a už jako prostě seš jednou nohou v hrobě. Když prostě jako tam posíláš, ale prostě s dětma prožiješ tohle, pojedete tam a prostě nepřipouštíš si ty věci, ale víš o tom, že tam jsou, víš o tom, že je potřebuješ řešit a víš, že to není sranda a víš, že to není jako vypnem hru a zapneme znova, jako dobře, nepovedlo se to a uvědomuješ si ty věci, tak jediné, co proto ty můžeš fyzicky udělat, já jsem prostě 8, 10, 12 hodin denně, někdy i víc, se hrabal ve všech těch věcech, co pro to tělo můžu udělat. To samozřejmě jsem s těma doktorama nekonzultoval, neříkal. Jedinou věc, kterou jsem jim řekl, a pak už jsem řekl, že jako víc to asi neřeknu, bylo to, že oni vlastně, když dělali ty vyšetření, tak zjistili, že ta ledvina na té pravé straně nefunguje vůbec a ta levá, z toho, co mi říkali, tak 25 až 30% fungovala. A já jsem, když se ke mně dostala Kangen voda, což je jako upravená voda, která funguje úplně jinak, tak jsem pil 5 litrů vody denně. Z nějakého důvodu. To je zase jako, o tom se můžeme bavit další týden. A když jsem to řekl doktorovi, že piju 5 litrů vodu denně, tak mě řekl, že jsem úplný magor, že ta ledvina to nedá.
Jenže ta Kangen voda funguje tak, že když se toho napiješ, tak to jde do buňky přímo. Takže když máš takhle velkou buňku třeba a máš klástr molekuly vody, to jsou ty malý jako kousky té vody, tak ta je třeba takhle velká, takže ona neprojde do té buňky, ona skončí v mezibuněčním prostoru. A ta Kangen voda projde, že ty si napiješ 2 deci a normální voda, kterou piješ z kohoutku, tak ti jde tou trubicí do žaludku a pak nějak dál. A tady tahle voda funguje, nebo když máš ty vody upravený, tak funguje tak, že vlastně ti začne mizet v těch buňkách v té puse a ani ti nedojde do toho žaludku. Takové jako v tom Jo. Takže to s ledvinama nemá nic společného. Prostě tam je to o tom, že to tělo si to bere kudma chce, kam chce a samozřejmě, když to tělo vnímá, že je v nějakým průseru, že ta ledvina prostě běží na 25-30%, tak nevím, co tam jako to tělo tvoří, ale prostě evidentně tu vodu prostě je schopný nějakým způsobem jako zpracovat mnohem líp jinýma cestama. Když se mě zeptáš, jak nevím. Chápu. Jo, a nepotřebuju to vědět. Prostě pro mě je důležitý, OK, co se mně pak stalo, tak se mně stalo, že jsem měl třeba průjem, takže vlastně jak ty buňky začaly zjišťovat, že se začaly čistit a začaly pít a bumbat a tady tyhle věci, no tak právě protože třeba ty ledviny byly jako v nějakým stavu, v kterým byly, tak to tělo všechno ten binec vlastně vyplavilo přes prostě ten trávicí trakt a já jsem měl prostě týden jsem měl vlastně jako běhavku, že to ze mě valilo jako ta voda tady touhle cestou, jo, ale tam to valilo i s těma toxinama a jinýma dalšíma věcma. Takže je to taky o tom, jako jak se k tomu postavíš, co o tom víš a všechny cesty vedou do Říma, takže neznamená to, že prostě jí řekne, že vypiješ 5 litrů a funguje ti ledvina na 30%, že je to špatně. Špatně by to bylo, kdybych pil prostě vodu, která se do těch buněk nedostane. To by bylo jako průšvih. No a takže ty jsi tam došel do téhle fáze, se rozhodl, že to budeš řešit sám celý. Jaký byl teda plán zatím? Protože už to nešlo řešit nějakou jako klasickou, jako řekněme, plán se tvořil po cestě. Moderní medicínou, ale když bys měl poskládat jako ty nejvíc kritické prvky, které ty víš, jako, že tobě pomohly, když vynecháme tu moderní medicínu, jak to vypadalo? Jakoby? A vezmeme klidně, teď jsou to vlastně 3 roky, podle mě, 2 až 3 roky, co ti to zjistili, ale teď jsi už v nějakém stavu, měl si, řeknu, už tady skoro jako 90% z toho času neměl být, ale pořád tu seš a my se bavíme a vypadáš jako skvěle. Nebo jo, lítám tady po Praze. Přesně po Praze a po světě, žiješ vlastně úplně na druhé straně světa, dá se říct, většinu roku. To je jak taky, jsi k tomu došel? To mě třeba jako zajímá. To je taky možná, že než ti na to odpovím, když tak mě to připomenu, kdybych ztratil téma, tak vlastně v tom stavu já jsem i lítal jako do toho Hondurasu, jo. Takže mi všichni řekli, že jsou úplnej blázen, jako magor. Ale víš, proč jako já jsem to tak měl? Protože tady. Prostě tady máš jako, já to dneska vnímám, tak to je můj úhel pohledu, nikomu to necpu, že tam máš nějakou duši, kterou většina lidí moc jako neposlouchá, protože tady všechno je nastavené na hlavu. Takže všechno řešíš hlavou, jako že tohle musíš a to nemusíš a tohle jde a tohle nejde. Jako kdo určuje to, jestli to jde nebo nejde, prostě jako jo, těch cest je. Tady ti blázni, kteří tady na tom světě byli, jako byl Steve Jobs, tak kdyby on nebyl takový, jaký byl, tak by v životě nevybudoval Apple a vy byste neměli všichni ty technologie. Takže jako kde je ta hranice toho, kde seš ještě jako v nějakým průměru a kde vypadneš jako za hranici a seš blázen. Ale abych se vrátil k tomu, co se jakoby říkal, tak teďka přemýšlím, ještě mi to téma řekni jednou, ať na něho navážu přímo. Ta tvoje cesta, jakoby, kterou ty si jako šel, ty kroky. Jo, ta duše. Hele, hlavní jsem tam vnímal 2 věci. První je, tvoje hlava a tvoje duše tvoří tvou budoucnost. Když si řeknu, když přijmu to, že mi někdo řekne, že umřu a já to přijmu a vemu to za svý a budu prostě v té hlavě si říkat já umřu, tak prostě umřeš. A když si řekneš OK, není to jednoduchý, jako vnímáš to, ale soustředíš se na ten život a prostě říkáš tomu vesmíru, ale dneska ještě ne, nebo když už je to hodně blbý, ale lezeš někde, tak tuhle minutu ještě ne, nebo tu příští taky ještě ne.
tak prostě vteřinu po vteřině prostě jdeš jako někam dál a ten mindset je prostě klíčový. Pokud to vzdáš v hlavě, tak prostě za mě je konec. To je jedna věc, jako když se jako budeme bavit o tom celku. Myslím si, že ta duše je nadřazená tomu tělu a to tvoje rozhodnutí, ta tvoje volba, kterou ty tady děláš, je nadřazená jako všemu. To je můj úhel pohledu dneska. Takže ty pak rozhoduješ o tom, jako kam jdeš a jak to dopadne. Vím, že třeba pro spoustu lidí to může být jako divný, ale já to takhle jako dneska vnímám, protože jsem si to prožil a mám tam spoustu jako věcí, které jsem prožil, jako, který bych mohl říct jako nějaký příběh k tomu. A abych jako šel ještě třeba dál, jako který další věci, když se ptáš jako co, protože i ta duše, já jsem se ptal té duše, hele, jako mám letět na druhý konec světa, když čurám krev. Ta duše mě řekla, jo, můžeš. Jo. Ba naopak ještě tam byla jedna věc, kdy já jsem prostě zjistil, že potřebuji teplo a ta duše chtěla, aby to tělo se dostalo prostě do toho Hondurasu. Takže prostě jsou ty náhody, že? Tam je náhoda v tom, tam je náhoda v tom, ale vlastně já dneska tvrdím, že náhody neexistují, to jsou všechno jako... Řekni mi, jaký jsi byl předtím, než to zjistil? Byl jsi už jako, že jsi věřil na jako, řeknu, entity, duše, nějaký vesmír, nebo to bylo tak, že jsi vůbec a pak prostě s tím to jakože objevil? Hele, tohle je velice jako dobrá otázka, můžu uklidnit úplně všechny, že nebyl jsem teda člověk, který by řekl, že to neexistuje. To jsem nikdy jako z pusy nevypustil, jo. Ale taky jsem nebyl člověk, který by prostě někde meditoval, nebo prostě mlátil hlavou o zem, nebo prostě dělal nějaký tady ty věci. Já jsem to měl tak, že jsem to nespochybňoval. V Boha jako takovýho jako nevěřím, ale věřím v to, že prostě je něco jako vyššího a prostě, že tady nejsme sami a že prostě ten život je nějak nastavený a někdo to řídí. A to v Boha myslím, že to někdo pojmenoval nějakým slovem. Takže jestli tady někdo takovej je, jo, chápeš, to už je zase lidský úhel pohledu, že tohle je Mohamed a to je Bůh a teď se budeme hádat o to, jako který. Nějaká entita vlastně. Jo, prostě já věřím tomu, že jsou tady vyšší síly, jsou tady jiný jako dimenze, jsou tady jako to, takhle to vnímám dneska, po tom, co jsem všechno prožil, protože to ani vnímat jinak nejde, jo. A je to i jeden z důvodů, proč jsem to celý přežil, protože já to dneska vnímám tak, že abych mohl svou životní cestu, a tohle je moje životní cesta, nějak těm lidem přispět, abych mohl přispět prostě desítkám milionů lidí nebo stovkám milionů lidí po světě k tématu rakovina a tady ten mindset, to, na co se ptáš a spoustu jiných dalších věcí, tak jsem si to musel všechno projít a protrpět, abych mohl říct, hele, tady máte zprávy, tady máte toto, dějte si s tím, co chcete, meditujte si nad tím, přemýšlejte, jestli jo nebo ne. Protože spousta lidí potřebuje to nějak zdůvodnit hlavou. A abych vůbec tady tohle mohl dělat, mohl se o tom bavit a mohl těm lidem přispívat, tak jsem si to musel prožít. A spousta mých známých okolo mě říkala, hele, prostě ty jsi přežil něco, co my nevíme o tom, že OK, známe někoho, kdo třeba přežil rakovinu, že měl tam něco jako malýho někde, nebo jakože třeba i většího, někdo šel na operaci a pak už to jako mu to pomohlo, jo, že to přežil. Někdo se nenechal operovat a nějak to zmizelo, ale všichni se shodli na tom, že mi řekli tolik, kolik z toho tam měl ty, včetně toho, že jsem tam měl slinivku, kde je 95% úmrtnost, na kterou umřel Jobs, tak mě řekli, hele, ty bys o tom měl mluvit a měl bys k tomu něco napsat. A co k tomu říkají ty doktoři? Mluvil jsi s nima? Jakoby s těmi, hele, vědí, že jsi to přežil, že furt žiješ jako? Jako teď přemýšlím, jak to mám říct jako kulantně, ale to jsou jako světy, které se moc nepotkávají. A já vůbec nespochybnuju nějakou medicínu a prostě jako jo, tady toto. Já to vnímám tak, že prostě nějak to běží. Mám na to svůj názor. Mám s tím vlastní zkušenost. Ta moje vlastní zkušenost není úplně nejlepší. A já jsem prostě řekl v určité okamžiky těm doktorům, že buď umřu, anebo se z toho dostanu, ale rozhodně mě nikdo řezat nebude a nikdo mě nevezme 6 až 7 na jako... To chápu, ale na co já se ptám, že i když si doktoři ti to chtěli vzít, měli nějaké jako svoje postupy. Ale to byl jejich úhel pohledu. No to já chápu, že to byl jejich úhel pohledu, ale pořád jsou to jako doktoři, kteří jsou zvídaví a zajímají je ty věci, proč se tak dějou. Tak dneska, když bys přišel
a oni by si řekli, OK, já jsem viděl ten případ na tom papíře tady, měl jsem toho člověka pod rukama a já jsem si byl 100% jistý, že pokud ty orgány nevydáme, tak ten člověk do měsíce, do 2, do 3 prostě má 0% šance na přežití a ty přijdeš po těch 3 letech a vlastně žiješ a seš jakože v pohodě, nebo jsi na tom výrazně líp, než jsi byl tehdy. Tak jestli jako by se s někým z nich třeba jako potkal, i to konzílium, jestli třeba by to zajímalo, víš? Já ti to řeknu úplně na rovinu a zkusím to vysvětlit, jak to vnímám. Pro mě je to ztráta času. Pro mě je přínosnější natočit tady ty podcasty, nebo prostě to dostávat mezi lidi. Když někdo z těch lidí bude chtít, teď mě zavolá, já mám nějaký veřejný číslo na svém webu, takže prostě používám ten WhatsApp, takže jako oni na to mají svůj úhel pohledu, který není špatný nebo dobrý, prostě mají to tak jako práci, nějak to tvoří. A můj cíl je prostě ten příběh dostat mezi lidi. Takže jestli si mám vybrat, že budu hodinu sedět s někým, kdo na to má úplně opačný názor a já nevím, jak ta hodina diskuze proběhne a dopadne, jestli to nebyla úplně ztráta času, nebo tak radši tu hodinu věnuju nám tady a vím, že to uvidí 8 000 lidí a z toho prostě třeba, teď to plácnu, 20 lidí se o to začne zajímat. A já radši přispěju těm 20 lidem jako něčím, nějakým svým úhlem pohledu, protože ten člověk si pak může vybrat. Vždycky může jít do té nemocnice, vždycky může ty věci takhle vyřešit. Ta cesta, kterou jsem si zvolil já, je 1000krát těžší, bolí to znamená, já jsem prostě, tak jsme se bavili o tom čurání té krve, to trvalo třeba 1,5 roku, jako jo, celý, než to jako přestalo. A proto třeba, když se mě dneska lidi zeptají, tak řeknu, vidím tam ten progres prostě, jakoby nelezu po 4, mám nějakou energii, můžu chodit, můžu jezdit a tak dál. Takže pro mě je to o tom, že se to zlepšuje. Pro tu knížku, kterou jsem napsal, je v češtině, v angličtině a dotahu do konce, tak vždycky jednou za rok sem přiletím a jdu na Magnet, protože samozřejmě mám nějakou možnost. Ten Magnet z mýho úhlu pohledu je šetrnější, každý se na to dívá, jak chce, ale je to nějaká zpráva prostě ze zařízení jako, řeknu, doktorskýho. Chápu. Jenom prostě ten Magnet dělám tam, kde mě to prostředí je přívětivější a vím, že do té knížky prostě tady ty věci jako nasázím a až to bude prostě jako úplně ukončený, dořešený a dneska vnímám, že jsem někde na 90%. Když vezmeš ten Magnet z té doby 3 roky zpátky a dneska, tak tam jakoby vidíš, že ty věci jako ustupujou, že mizejí prostě. Mění se to v tom těle. To znamená, některé věci ti třeba odejdou, jiný ti tam třeba přibydou. Jo, jako jak to tělo se pere, protože já jsem říkal, že třeba slinivka se mě ukázala až po nějaké době, ale zase se mi zmenšily některé ty věci, které byly velký, jo. Takže to je takový jako, řekněme, seš v tom procesu a ty vnímáš, že prostě někde se to třeba ubere, ale zase někde to třeba přibyde. Já dneska už jako na to mám i úhel pohledu, že si myslím, že vím, co to přesně je, proč se to děje a mám na to nějaký metody, kterýma to jako člověk jako zlikviduje. A prostě toto je jenom nějaký podklad. No a z těch věcí, které ty si potom začal aplikovat, jsou tam některé, kterým jako, řekněme, přidáváš ten největší význam? To znamená, ale tohle je těžká otázka, odpovím ti stejně jak kamarádovi, prostě, který jsem na to ptal taky. Představ si, že je tam 10 000 věcí, které na to mají vliv. A teď jako řekni, která z těch 10 000 věcí je klíčová. OK, můžu z toho vytáhnout něco, co si myslím, že je klíčový pro lidi. Zabývat se vodou, co piješ, v jaké je to kvalitě. Vlastně zabývat se vůbec tím, co do sebe dostáváš. Jo, to, jak spousta lidí dneska jako řeší to, že nevěří tomu, že nám tady sypou něco na hlavu a pak, když se podíváš na ty výsledky, jakoby, tak je tam najdeš. A když si potom koupíš nějaké věci, třeba v supermarketu a umíješ to nějakou jako vodou, kde ty pesticidy z toho dostaneš a dáš to do rozboru a přijde ti rozbor a vidíš, že tam je 500krát překročená nějaká jako věc, která tam nemá být. To, že to koupím někde a je to tam, mi nevadí. Ale já musím, než to do sebe dostanu, to nějak odfiltrovat, abych do sebe nedostával tady ty věci.
Jo, a to dneska spousta lidí neřeší, nebo se tomu směje. Jo, v pohodě. Jako, ale když jsi potom v tomhle stavu, v kterým jsem byl já, tak každý 0,5% je jako klíčový. Proto těch věcí je hodně. Takže jako voda je základ, hlava je základ. Na prvním místě si myslím, že je ta hlava, pak si myslím, že je ta voda, pak je to nějaká vůle. Jako fakt vůle, že prostě, kdybys to měl dělat 10 let, tak to přežiješ. Jo, mně je přes 40, jako nevím kolik přesně, já to nepočítám nějakou dobu, ale jako jestli to tam rostlo rok, 5, 10, 15, já vůbec nevím. Takže i kdybych ten ozdravovací proces, který bolí, ta cesta je těžká a většina lidí si ji nevybere z tohohle důvodu, protože je jednodušší přijít někam a nechat si něco vyřezat. Je to rychlejší, je to jednodušší. Otázka je, jestli ti to pomůže. Já si myslím, že ten vesmír ti to pak pošle znova třeba, takže jsi zase tam, kde jsi byl, jenom máš o orgán míň. Takže jestli není lepší si to protrpět. A já nevím, jestli to bude trvat 5 let, nebo 10 let, nebo 3 roky, nebo rok. Jo, a je mi to jedno, ale mám na konci ten život, tu změnu, takže tohle bych tam dal jako další. A pak je milion jiných věcí, které prostě ti k tomu dávají potom 0,5% nebo něčem. To mi řekni, a zkoušel jsi nebo aplikoval si nějaký, jako řekněme, psychedelika, nějaký rituály, nějaké jako věci po té cestě, který si jako zkoušel otevřít, řekněme, tu terestriální, jak se tomu říká, jakoby aby ten pohled ten vesmír, jo? Ty dimenze, tohle, aby zjistil. Určitě jo, jako nebyl bych tam, kde jsou, kdybych tyhle věci. Třeba, jakoby, jako to je zase tolik věcí, prostě, který já mám okolo sebe dneska desítky lidí, kteří mě přispěli po té cestě. A jako je to třeba 50 lidí, jako třeba plus minus. Byl jsem v Mexiku, kde prostě vlastně se šámanem jsme tam tvořili nějaké věci, když se ptáš tady na tyhle věci. Mě to právě jakoby zajímá obecně ty rituály, tak mě třeba zajímá z těch věcí, které ty jsi zažil, které pro tebe byly jako z pohledu nějakého mimotělního zážitku jako nejsilnější. Jako jestli jdem až úplně tady do tohohle extrému, klidně může, mě to jako nevadí. Tak vlastně Mili, to je člověk, který je z Česka, a má magickou samšinu, je to úžasná jako bytost, tak ta za mnou třeba přiletěla na Roatán a my jsme 14 dní v kuse pracovali na mým těle. Jo? A opravdu fakt jako třeba 4-5 hodin dopoledne, 4-5 hodin jako odpoledne. A mezi tím jsme museli oba do moře, protože bychom to asi nepřežili. Jo? Takže tam já tvrdím, že fyzické tělo jako takový, to, co máš v tom těle, jen důsledek jako něčeho, můžou tam být věci, závazné smlouvy z minulých životů, když se o tom bavíme. Pak se můžeme bavit o nějakých eterických, aurických a jiných tělech. Prostě jakoby můžeme se bavit o tom, že sem na tu planetu jdeš tvořit nějaký úkol, který jsi vybral. Nějakým způsobem jdeš přispět, pokud teda se budeme bavit o tom, že někdo věří na to, že existují jako nějaký mimozemský entity a nějaký jiný jako světy. Já třeba jsem jako Arcturian, když už se o tom jako budeme bavit. A ten stav je takovej, že ty bytosti v tom vesmíru jsou různý, takže to, že tady lidi něco tvoří, jako je jedna věc, ale pak se jako v tom zákulisí se dějí úplně jiné věci. Mě to jakoby zajímá. A jsou tam úplně jako jiní hráči, kde ty jako nekonečná bytost, která přišla na tuhle planetu, tak čím máš vyšší poslání vlastně tady na té planetě Zemi, tím víc strážců a průvodců v tom jemně hmotným vesmíru, v jemně hmotných tělech, jde s tebou, z důvodu toho, abys měl poskytnutou určitou ochranu proti třeba tomu, aby tě někdo nechtěl poslat tady z té planety pryč. To je třeba to, co mi řekl ten Mexičan, jo? To bylo super. On se na mě díval a říká mě, ty to máš těžký, nebo to budeš mít jako hodně těžký v tom životě. A samozřejmě už jsem byl v tom stavu, v kterém jsem byl, že říkám, no. A pak se na mě díval a říká, ale máš nejvyšší možnou ochranu, kterou na planetě jako Zemi můžeš mít, to je jako dobrý.
Takže počítej s tím, že jako se tady některým jako bytostem fakt jako líbit nebudeš, nebo některým, řekněme, lidem třeba. Ale prostě musí to tak být, abys mohl něco tvořit. Jo. A když už se o tom teda bavíme, tak tam jsem prostě prošel nějakýma věcma taky, něco jsem tam vnímal. Myslím si, že je dobrý si jako ty věci některé prostě nechat pro sebe, protože prostě ne úplně všechno si jako má smysl nějak pouštět ven. Na druhou stranu třeba tady u tohohle Mexičana, když jsem byl, tak on vlastně jako shodou okolností jeho manželka je Češka, takže tím ju zdravím, pokud to uvidí. Tak vlastně ten stav byl takovej, že on se potom zbalil a šel do džungle, jako jo, a já se ptám té jeho partnerky, hele, jako jak to může být, tak prostě může tam být den, může tam být týden, může tam být 14 dní, prostě jak je potřeba. On šel vlastně jako do těch hor, pak se vrátil a donesl mě vlastně jako tady ten šíp majský. Takže vlastně jako, jo, ten je z obsidiánu. Takže kdo ví, co je obsidián, tak ví, jaký to má vlastnosti. Kdo to neví, jak se to může dohledat. A říká mě, hele, prostě jako moji předkové a prostě jako tady, řekněme, ty entity, které tady jsou a stojí jako za tady tím, tak se jako rozhodli, že ti posílají jako ten majský šíp. Že ho máš jako darem a já ti ho mám jako nějak zaplést. Takže mi to zapletl celý vlastně. Dostal jsem to jako jednu z jako ochran. Tam potom, pokud se pouštíš tady do té roviny a tady do těch světů, tak čím víc seš vibračně, tím víc bys měl vnímat to, že seš přece jenom člověk a jakoby čím víc vystupuješ v tom, řekněme, světle, nebo nevím, jak to mám nazvat, prostě vibračně výš, tak tím víc seš jako cíl prostě pro jako řekněme ty entity, kterým se na té planetě by z těch lidí rádi udělali něco jiného, než jsou ty lidi. Jo. Ale to už potom jako jdeme úplně někam jinam. Můžeme se bavit o tom, co je Tartarie, můžeme se bavit o Atlantidě, můžeme se bavit prostě o Lemurii, můžeme se bavit o jiných civilizacích. To je správný podcastu, to je jo, jako... Michal se sněje, já to miluju tohleto, takže... Takže tam je to o tom, můžeme se bavit o tom, jak to tady bylo nebo nebylo, ty názory na to jsou různý. A jaký je tvůj názor teda? Na co? Na tohleto, co tady bylo nebo nebylo. Když se vezmeme teda v potaz nějaký ty civilizace, jako je to úplně teď odjíždíme od toho tvýho topiku. Jako pokud bys připustil, bavme se teď hypoteticky. Jsou lidi, kteří prostě tyhle věci jako nedávají, nebo prostě nemusí, nebo jim nevěří. Jo. Takže jako pokud se o tom chceš bavit jako veřejně, tak se bavme hypoteticky jakoby o tom, že všechno je možný. Jako už když ty lidi jenom připustí, že třeba by náhodou žili třeba v Matrixu, který prostě třeba není tak, jak to vidí, ale je to třeba všechno vytvořený z nějakého důvodu. Může se stát prostě to, že vlastně jakoby z toho chceš vystoupit třeba z toho systému nějakým způsobem. Protože ten systém je nějak nastavený a když se budeš bavit o tom, jako kdo řídí nebo kdo momentálně ovládá tu planetu, tak ty bytosti asi úplně těm lidem nechcou přispívat, protože jinak by tady nebyly války a jiné další věci a kdyby to tady bylo celý harmonický, tak by to vypadalo jinak. Takže můžeš se bavit o tom, proč vznikl člověk jako takovej, jak vznikl, proč má DNA 12šrobovicovou a používá 3 vlákna. Můžeš se ptát na to, co dělají ty ostatní vlákna. Někteří věci říkají, že jsou k ničemu. Pak jsou různé jako nadpřirozené věci, o kterých se tady bavíme. Můžeš se bavit o tom, že třeba náhodou se mohlo stát dřív to, že třeba člověk mohl být strážce galaxie, mohl mít úplně jiné vlastnosti a možnosti, než má dneska. Třeba ten člověk mohl být nesmrtelný, když prostě vlastně jako byl.
můžeš se ptát, jako proč ten člověk vznikl a jak. Můžeš třeba přemýšlet nad tím, že třeba v naší galaxii může být třeba 12 nějakých hvězdných rodů a můžeš třeba dojít do fáze, kdy najednou třeba zjistí, že těch 12 hvězdných rodů mohlo dát a vytvořit toho člověka, že mu dalo to nejlepší ze sebe do jedné šroubovice, takže vlastně těch 12 vláken by teoreticky, možná třeba je to blbost, mohlo být to nejlepší z těch 12 hvězdných rodů, který chtěli tu galaxii nějak chránit proti tomu, co se na té Zemi dneska děje. Možná se třeba mohlo stát i to, že po té cestě ten člověk sice dostal nějakou výbavu, ale neměl zkušenosti, takže ho třeba některé jiné bytosti z jiných galaxií mohly občůrat jako strážce galaxie. Jo, prostě a tak dál a tak dál. Pak se můžeš ptát na to, který ty lidi to vlastně jako jsou, ti strážci galaxie a třeba zjistí, že by to mohlo být i tak, že třeba byla nějaká Tartárie a v ní jsou slovanský národy. A třeba to může být i tak, že ty slovanský národy jsou ti původní strážci galaxie. A pak tady můžeš mít různý jiný národy, řekněme Anglosasy, po případě prostě Germány, po případě jiný. A třeba se může stát i to, že třeba některé ty národy jsou napíchlí na třeba reptiliány nebo prostě Anunnaki nebo úplně jiný bytosti z jiných planet, které využívají různé technologie, kterýma tu Zemi třeba můžou nějak jako mít pod kontrolou a probíhá tam třeba nějaký ten boj o to, jestli to teda půjde doprava nebo doleva nebo kam. A tím, že ten boj je takový, jaký je, že vlastně tady převládá to, co tady převládá, tak možná jsou pak nějaký vesmírný zákony. Možná jsou pak vesmírný zákony třeba takový, že jeden z nich může úplně třeba náhodou být takovej, že je dohoda mezi tou světlou stranou a tou druhou stranou, nebo řekněme mezi těma dvouma, ať já nerad používám černá světla, protože všechno je to podle mě z jednoho zdroje, jenom se to nějak jako někde po cestě rozštípilo. Takže všechno, co prostě tady bude na té planetě uděláno, tak se musí říct dopředu. A toto, kdyby ta strana, která tady dělá ten binec, porušila, tak by dostala z té druhé strany jako za uši, protože by porušila nějaký vesmírný zákon. A možná jsou tak chytří, že prostě vymysleli Simpsony a vymysleli prostě různý sci-fi filmy a různý další věci, kterýma vlastně možná třeba říkají, jako jak to tady bude. My jsme tam měli Ondru, že jo, s kterým jsme to řešili, a to od té doby pozoruju. Já mám kamarádu, se tam měli takovou jednu epizodu na tohleto téma a rozebírali a teď to pozoruju posledních 14 dní jako brutálně, když on tam nahazuje ty věci 14 dní předtím se stanou a zajímavý point byl teď jsme se o tom bavili Irán a to, jak museli, že jo, poslední Top Gun, kde museli, ne, to nebyl Top Gun, to byl Mission Impossible. Top Gun Maverick to bylo. Jo. Jak museli se trefit do díry v krytu přesně specificky a najednou to samé se teď stalo. Náhodou se to stalo. Úplně stejně 3 dny zpátky. A možná... Ale takže tahle epizoda už teď víme, že bude zase mít Shadowban klasicky, tak to máme rádi. Myslím, že to není naposled. To je jako fajn, tohle jsou všechno ty věci a možná se to děje proto, že člověk na téhle planetě má možnost volby. Takže ty jako jednotlivec a ta masa těch lidí určuje, jako co je možný a co není. To znamená, když to zhlédnou, oni dodají podle třeba jako těch vesmírných zákonů, udělají to, co musí pro to, aby si uvědomujou, že lidi jsou pro ně, a teď nechci říct níž, ale prostě máme jiné schopnosti, než třeba tady ta, jako řekněme, strana. A ta strana si uvědomuje, že pokud by to nedala dopředu dát vědět podle těch vesmírných zákonů, tak je tady někdo, kdo je zase výš, než jsou třeba oni. A bylo by to asi jednoduchý a rychlý potom, jakoby, jo. Takže krásně to potom jako pluje v tom vesmírným zákonu, který se dodržuje a tím pádem ta druhá strana nemůže do toho vstoupit tak, jak by do toho mohla vstoupit. A myslíš si, že třeba jedna z těch věcí můžou být ty kataklizmické změny, které se tady staly, že se něco takového porušilo a přišel za to nějaký takový... Přišli, tak si tady byli
tak to jsou zase nějaké jako války, které proběhly jako v té galaxii a v těch vesmírech, to se všechno, buď se to dá dohledat, protože zase je to všechno jako napsané někde, anebo pokud jsi v určitý jako výši toho vědomí, tak se můžeš napojit do akářské knihovny, kde máš celou historii prostě nejenom lidstva, ale všeho a můžeš stahovat ty věci. Takže jestli dneska se třeba někdo baví o Newtonovi nebo o, jak se jmenoval ten druhý strajk s tou elektřinou. Edison, děkuju. Tak to jsou prostě třeba bytosti, které sem přišly. Samozřejmě to byly lidi, že? Nebyly jako mimozemský bytosti. A úplně náhodou se třeba napojili někam nahoru a stáhli nějaké věci, kterýma chtěli některý jako entity a skupiny přispět lidstvu. Jo, to stejný máš spoustu různých vynálezů, který vlastně jakoby řekněme náhodou někdo vymyslel a náhodou dělají věci, které jsou úplně jako neuvěřitelné. To, že jich pak spousta skončí v šuplíku někde úplně jinde, nebo že ty lidi, za nimi někdo přijde a chce to koupit, když to pak neprodají, tak občas jako třeba odejdou z té planety. To jsou taky prostě všechno náhody, to se prostě tak děje. Jo, takže tam je jako, to je téma jako velice široký, jako mám pár typů, který ti pak můžu dát třeba, jeden z nich je třeba Amenty, nebo prostě 12 hvězdných rodů, to je takováhle knížka, prostě má to přes 1000 stran. Když to pak čteš, tak se dějou zajímavé věci, pokud s tím máš něco společného. S těma rodama třeba prostě s náhodou byl někdy na nějaké té planetě a něco jsi tam zažil, tak když to pak čteš, tak se k tobě dostane třeba něco, co by se k tobě jinak nedostalo. Takže vlastně je to tak, z mýho úhlu pohledu, že jsem právě od těch jednotlivých jako mimozemských entit ras dostávají takzvaní jako výsadkáři, prostě řekněme bytosti, které prostě jsou velice vibračně vysoko a chtějí si zkusit, jaký to je žít tady na té planetě, takže sem prostě jako přijdou s nějakým svým úkolem, který tady chcou tvořit, který si předem dali. A tak jak jsem řekl, čím je ten úkol jako složitější a těžší, nebo má větší dosah na to lidstvo, jako celkově, jako v tom pozitivním světle, tak tím víc prostě je tam té ochrany, kterou sebou vlastně ten člověk nese, anebo i na té fyzické planetě Zemi náhodou potkává lidí a bytostí, který mu přispívají prostě tady v tom 3D. Jo, takže takhle to jako dneska vnímám. A vnímám to tak z toho důvodu, že jsem si spoustu těch věcí prošel a vrátím se zpátky na ten Roatan k té Mili. Tam jsem měl třeba prožitek, kdy vlastně, že jo, jsme pracovali prostě na té energetické rovině s těma tělama, protože Mili jako vlastně má nějaký dary kapacity, které já nemám. Já mám zase jiný dary a kapacity. A vlastně tak, když na vás má pak ty ruce a vlastně jako tak se třeba propadáte, že úplně cítíte, jak se třeba propadáte tím lehátkem jako fyzicky, jako kdyby se propadlo o 2 metry třeba. Nebo jsem měl věm, kdy naprosto přesně, jak máš třetí oko, tak paradoxně, jak jsem ležel, tak jsem měl kulatý obraz, kdy jsem se vlastně probudil jsem se takhle jako podíval a to byla chýše, řekněme, já nevím, 500 let, 1000 let zpátky, netuším, vůbec nevím. A z té chýše, když jsem vylezl ven, tak jsem přesně byl na jedné pláži, která na tom Roatanu je. Jako, ta chýše už tam samozřejmě nebyla, když jsem se tam měl podívat, ale ta pláž tam jako je, jo, takže to bylo takový jako zajímavý. A bylo to úplně jako živý, tak jak vidím teďka tebe a ty vidíš mě, tak prostě úplně, a já nevím, jestli to trvalo milisekundu, vteřinu nebo 10 vteřin, vůbec netuším, protože vlastně čas svým způsobem neexistuje. A vzhledem k tomu, že některé tady ty bytosti se snažili některé věci změnit a cestovat v čase, tak vlastně ty technologie, které existují, si lidi vůbec nedokážou jako představit a možná je to dobře, možná na to nejsme připraveni.
možná se něco změní. Takže já to vnímám tak, že prostě ty tahy tam jako nějaký ještě jsou a můžeš se potom ptát na to třeba, jak jsi nakousl ten Irán teďka. No, tak ona chce něco říct, to zase jako, tak je to živá bytost. Právě to už moc živá. No. My tady zalejváme a teď ta kytka právě dožila v tu chvíli. No, třeba ta kytka si vzala něco, co prostě mělo být určený třeba někomu jinému, jako nikdy nevíš, jo. Třeba ti přispěla, jako, nebo mě přispěla, nebo někomu jinému, protože jsou určitý věci, které šířit jako ven není úplně, řekněme, bezpečný. Ale proč se o tom teďka bavím? Já jsem chtěl říct nějakou myšlenku, ten Irán. Jo, už vím. Byla válka v Iráku, to všichni víjou. A co když náhodou třeba nebyla kvůli té ropě? Jo, co když prostě, když se na to podíváš, kdybys připustil širší perspektivu, kterou jsem řekl, tak bys vlastně pochopil, že jsou úplně jiné věci za oponou, které se dějou a vlastně nemají nic společného jako s tím, co nám tady dávají jako zprávy nějaký. A co kdyby to třeba náhodou bylo tak, že prostě pod tím palácem toho Sadáma Husajna byla třeba hvězdná brána, která byla klíčová pro jednu i pro tu druhou stranu třeba z nějakého důvodu. A co když ta válka třeba byla kvůli té bráně a ta ropa je jenom třeba zástěrka. Jo, že si třeba někdo přijel prostě pro něco, co se nějak dozvěděl, že tam je. Ale zase, když je to potom v podzemí a ten přístup tam k tomu úplně není, tak třeba se k tomu nedostaneš úplně jako normálníma lidskýma schopnostma, že z druhého koncu planety někdo náhodou, kdo má zase nějaké schopnosti a je využívaný některýma sílama, je schopný identifikovat, kde třeba konkrétně to je. A tím, že je to schovaný a má to různé ochrany, tak to trvá třeba dlouhou dobu, než to někdo zase najde. Takže myslíš si, že třeba... Já si nic nemyslím. Ale chápu. Já si nic nemyslím. Nemyslím k tomu tématu, no. Když se vrátím zpátky vůbec k tomu, že dojdeš do nějaký fáze, že zjistí se, že dobrý, že máš nějaký nálezy v těle a že jedna z těch věcí je, že ten člověk musí být fakt otevřený jako všemu, aby se toho dokázal... Většina těch lidí z toho, co jsem nad tím přemýšlel a co jsem se díval, tak prošla něčím, jakože přežila svou smrt. Co do okolností včera jsem se bavil se známýma a paní trefil blesk. 14 dní byla prostě v nemocnici, přežila to a od té doby, co prostě vylezla z té nemocnice, tak se jí otevřely kanály, který předtím prostě vůbec neměla. Takže prostě z vrchu se rozhodli, že když jí to mají otevřít, tak plný. Tak dostala prostě bleskem. Nevím, kolik to má 1000 těch voltů, ampér, já se v tom moc nevyznám, ale evidentně to moc lidí většinou nepřežije. Když to máš přežít, co se ti stane a máš tady nějaký úkol, tak to prostě přežiješ. Může se ti stát, co chceš. Jo, můžeš si představit cokoliv. Takže prostě ona je třeba pro mě příklad toho, že prostě dostala plnou nálož, jo, skončila 14 dní v nemocnici a v okamžiku, kdy z té nemocnice vylezla, tak už to jako nebyla ona. To je případ, teď tak spadlo to letadlo v Indii, že jo? Jsi to viděl? Nevím, netuším. Spadlo letadlo v Indii, 250 vlastně mrtvých a vylez z toho jeden po svých. No, tak ten, co vylezl po svých, tak prostě má nějaký úkol, něco, co prostě neměl. To jako nemělo odejít. Ten zbytek lidí prostě, ti si to všichni vybrali jako zkoušku. Takže si vybrali, že by chtěli třeba, představ si, že třeba náhodou seš v plynným stavu, nějaká bytost, která může všechno. Umíš přeletět tu galaxii třeba prostě z jedné strany na druhou za takhle. A říkáš si, ty, abych šel na tu zem zkusit něco. Tak nějaká bytost řekne, tak jo, tak já půjdu zkusit, jaký to je třeba, když prostě jsou v tom prenatálním stavu a vznikne potrat, jakože umřu. Tak pak prostě nějaký prožitek. A druhý zase řekne, já bych chtěl být třeba mamka a chtěla bych prostě prožít, jo, bavíme se o těch bytostech, ne o lidech teďka. Chtěla bych prožít, jaký to je, když potratím dítě. Jo, no tak se domluvijou a jdou prostě na tu planetu a teď to prožijou. Nebo prostě někdo řekne, já bych chtěl zkusit, jaký to je spadnout s letadlem a
máš nějaké ještě něco, co tady, ale chtěl bych to jako přežít a chtěl bych tvořit ten svůj úkol a pak se najde třeba hromada duší, kteří třeba řeknou, já bych chtěl třeba zkusit, jaký to je spadnout s letadlem, tak ti to nepřežili. A nebo to může být i úplně jinak. Může to být třeba o tom, že někdo třeba jenom semka chce prožít krásný život. Že třeba řekne, já bych chtěl na tu planetu, chtěl bych mít jako krásnou šikovnou manželku, když se budeme bavit z chlapské roviny, děti, harmonický život, celý život, bez problémů, prostě jaký to je a umřít třeba prostě, já nevím, s tou ženou, nebo těsně jako potom. Vzpomněl jsem si na známí, kteří to takhle měli, jsem byl ještě dítě a ti se pak spolu zabili v autě. Takže jako můžeš se na to dívat z různých perspektiv, jo. Když půjdeme úplně do extrému, jako, tak třeba vražda, jako jo. Tak my na to máme nějaký úhel pohledu, asi si nemusíme říkat jaký, ale jaký by to bylo, kdyby třeba prostě dvě duše někde, prostě tam lítají po tom vesmíru, si řekli, tyjo, jako fakt se mají jako hodně rádi, že prostě tam mají tu lásku a to a řeknou, hele, tady mi to jako zkusit nemůžeme, prostě v tom eterickým, maurickým nebo nějakým jiným těle, ale jaký by to třeba bylo, kdyby jsme šli na tu planetu Zemi a ty jsi mě třeba zabil. Jakoby, jo. Jako je to úplně jiný úhel pohledu, třeba to tak je, třeba to tak není, já nevím, třeba prostě je to úplná blbost. Ale co kdyby to tak jako fungovalo třeba. Jo. Takže a teď máš třeba spousta lidí se baví o starých duších třeba. Tak třeba stará duše může za sebou mít, když se na to podívá zase v kontextu, že ta stará duše může mít za sebou třeba několik milionů životů. Že představ si, že bys měl za sebou 5 milionů životů a teď bys byl tady v tom životě tak, jak teďka seš, takže to, jestli sem přijdeš jenom do toho prenatálního stavu a zase odejdeš, když máš jako 4 miliony životů za sebou nebo 5, jako to je nic, jo, tak zkusíš něco jiného, chápeš? Takže je to o tom, jak se díváš přesně. Jako ty bytosti sem chodí sbírat zkušenosti. Proto jsou bytosti, které jsou, říká se jim mladý duše, takový ti, prostě nechci to popisovat úplně, ale ty staré duše jsou takové jako ty moudří lidi, ti hodně jako přemýšlí, jsou třeba sami, drží se bokem toho šílenství, co se tady děje a tak dál a přispívají tomu jako zbytku nějak. Takže je to jenom o tom, jak se na to podíváš a co seš ochotnej připustit. A já si myslím, že to, co jsem prožil, tak mě jako úplně změnilo, jak ses na to ptal, protože za prvý jsem prožil ty věci na té fyzické rovině a za druhý se dělí neuvěřitelné věci, které ani jako si myslím, že některý z nich jako nemůžeš ani jako vykládat, protože bys skončil asi někde prostě, kde skončit nechceš. Takže když se ti pak děje tisíce a tisíce náhod v krátkém časovém okamžiku, tak vlastně ty zjistíš, že to nemůže být jako náhoda. Prostě představ si najednou, že bys prostě přešel do úplně jiného světa a najednou jako to začal jako vnímat, se ti dějou ty různé věci, po prvý, po druhý, po desátý, po 100, po 1000, po 10 000. Jo, takže je to prostě jiný. Takže já si myslím, že záleží na tom, co si ten člověk naplánoval. Prostě jsou lidi, kteří si třeba naplánovali, že si prožijou rakovinu a umřou na ňu. Jsou lidi, kteří prostě si ji prožijou tak, jak já, z toho důvodu, že mají předávat těm lidem něco dál a je tam důležitý ten prožitek, je tam důležitý všechno to, co se stalo, proto, aby ta masa nebo prostě ty lidi byli schopní to přijmout. Prostě, kdybych neměl za sebou to, co mám, neměl ty zprávy lékařský, neměl ty prožitky, ty lidi by ti to nevěřili. Prostě pokud jsi schopný jim to doložit, ukázat, tak jim to může přispět. Samozřejmě záleží, kde ten člověk vibračně, někomu stačí ten příběh, něco si z toho vezme, někdo chce něco jiného. Ale jsou lidi, kteří chcou tvrdý data, fakta, nebo kteří jsou třeba vibračně někde trochu níž, jakoby a prostě dívají se na to jako jinak. Ani z toho není špatně, ani dobře. Prostě jsou to ty prožitky, pro které si ty lidi přišli a nějakým způsobem je tady prožívají. A kdyby ses na to podíval z toho úhlu, co jsem řekl, že třeba prostě
máš možnost to nekonečně krát opakovat, tak si vlastně můžeš prožít, co chceš. Kdybych si taky v nějakém životě třeba prožil to, jaký to je, prostě já nevím, žít jenom ten harmonický život. Třeba tady po té zkušenosti, kterou mám, tak jako bych rád třeba v příštím životě to měl jako bez tady těchto věcí, jako, jo. Ale to je jenom úhel pohledu můj. A co je teda taková ta tvoje hlavní message, kterou chceš jako dostat mezi ty lidi? Já to vnímám tak, že moje hlavní message je takhle. Já bych chtěl tu knížku prostě zhruba mezi 1 milion lidí po světě jako dostat. Nevím proč, ale furt mi tam chodí, že jako 10 milionů, ale jako budíš. Chci k tomu napsat různý jako e-booky na různý témata, ať už to máš pH organismu, já nevím, prostě voda, nebo jako můžeme se bavit o čem chcem. A to bych chtěl, aby se dostalo ke komukoliv, takže bych chtěl, aby to stálo prostě nějaký rozumný peníze, já nevím, 333 korun, 444, 555, něco takového, jako že kdokoliv jako může, když bude chtít, jo. Pak tam mám jako hodinový konzultace na jakýkoliv tyhle témata, takže to už potom je o nějaký jiný jako aktivitě vůči tomu člověku. A pak tam mám, protože po mně z vrchu chtěli, když už se teda o tom budeme takhle bavit, abych prostě tím prožitkem, tak mi řekli prostě, že mi pošlou 3 až 5 lidí ročně, kteří jsou v nějakým podobným stavu, v kterým jsem byl. A jestli bych prostě byl jako ochotný je nějak jako dát dohromady s těma zkušenostma, tak vlastně tam je 1 až 5 letý program, který stojí jako dost peněz. A než ten člověk do toho vstoupí, tak je potřeba 3 až 5 hodinových konzultací, kdy za těch 3 až 5 hodin, který si ten člověk zaplatí, ta konzultace stojí nějakých $111 nebo ekvivalent bitcoinu, ideálně jako mám rád ty platby v těch kryptoměnách z nějakých důvodů, tak já vlastně si toho člověka načtu a zjistím, jestli ten člověk fakt je ochotný udělat všechno pro to, aby přežil ten stav, který má. Pokud jo, tak jsem ochotný ho do toho programu vzít za ty peníze, který to stojí, protože ten roční program stojí 155 000 a ten 5letý stojí přes $500 000, takže to nestojí úplně 5 korun. A vnímám to jako tak, že já tam potom 8 hodin s tím člověkem vlastně jako denně na tom Hondurasu, na tom Roatanu a budu vlastně jako tvořit ty věci k tomu, aby se z toho prostě vyhrabal. Použiju k tomu všechno, co vím, znám, co umím, co mi je posíláno a mám okolo jako velký tým lidí, kam můžu šáhnout díky vlastní zkušenosti z minulosti. Takže můžu těm lidem prostě ty věci třeba zkrátit, nebo se můžou líp zorientovat, nebo prostě jako je tam spousta věcí, které jako jsou přispění pro ty lidi. Nikomu to necpu, jako se mě na to ty lidi ptají, proč to stojí $500 000, tak otázka jako kolik stojí lidský život. Prostě jsou lidi na té planetě, kteří nemají problém s penězma, dají vám za to třeba 1 miliardu, když prostě jako budou chtít. A pro ty všechny ostatní mají možnost konzultace hodinové, mají možnost nějaké knížky, nějakých e-booků, takže já jsem úplně v pohodě. Jo, a jestli oni se na to dívají jako nějak jinak, tak nemají zpracovaný některé věci a jako ty si asi nějak zpracujou třeba v průběhu života nebo jiných životů. Takže já jsem s tím úplně jako v pohodě, já mám to takhle jako nastavený. A to je vlastně jako celý. To je ta moje message. A to, jestli potom budu lítat někde po světě a budu tvořit ty přednášky, já se nebráním ničemu, vnímám to tak, že teďka to tvořím pro tu českou a slovenskou komunitu, protože jsem Čech a vnímám to, že je fajn to tady vypustit. A pak to budu tvořit jako v angličtině, jako The Word, jako prostě po tom světě, takže jestli pak prostě to někdo se mnou bude chtít řešit z Malajzie, anebo prostě z Miami mám 3 hodiny cesty jako z Roatanu, nebo odinut je mi jako jedno, jo. Ale vnímám to, že Česko a Slovensko mám vyřešený, jako pro takovej ten nějaký vnitřní klid, pro to, jako že je to OK a jestli mi ten klient přijde zprava nebo zleva, vůbec se jako o to nezabývám, ty peníze pro mě nejsou podstatný. Když zjistím, že ten člověk prostě jakoby není ochotný udělat všechno pro to, aby přežil, nebo
mě chce jako nějakou berličku nebo něco podobného, tak mu řeknu, ale nechte si svýho $500 000, řešte si to, jak chcete, ale beze mě, já do toho fakt jako nejdu. Protože je potřeba si uvědomit, že těch 5 let nebo ten rok, jako já s tím člověkem budu 8 hodin denně, prostě celou tu dobu, jako jo, prostě rok nebo třeba 5 let v tom programu. Takže já nemám zapotřebí to tvořit prostě s někým, kdo to nemyslí vážně. Já jako to vnímám tak, že těm lidem mám přispět a ne prostě jenom tam být jako nějaká ozdoba, jo. Moc děkuji, že jsi přišel. A ještě bych nezapomněl, tady máš od nás klasicky na památku. Děkuju moc. Od našeho partnera Chladný zbraně a to je jen pro tebe takhle. Tyjo, děkuju. Perfektní. Zbraně miluju. No tak to každý chlap miluje zbraně. Můžu to takhle jasně, vytáhnout. Tyjo, tak hele, to jste mě udělali borci teda jako neskutečnou radost. A já ti moc děkuji, že jsi přišel a držím tě ta všechny palce, co mám. Děkuju. Když bychom chtěli něco potom k tomu přežití, tak můžeme třeba v rámci toho, co prostě vytvoříte. OK, tak hele, moc díky, Kubo. Díky, Měj se krásně. taky, Děkuji. ahoj.